geopolitik, tak budeme mluvit o geopoliticích. Jaroslav Štěpec je vojenský historik, analytik, takže rozebereme všechny tady ty věci. A Ivan Vyskočil a Hrecko určitě znáte. Všichni to jsou vlastenci, nestydí se za svůj názor, kdo s tím, jak se říká, zkouší na trh. Tak já bych předal ještě ten slovo zrovna Vítovi, kdyby začal. Ještě mě posadí, já myslím, že tam upustí taky. Dobrý den, jsem strašně rád a omlouvám se za zpoždění. Dělali jsme takový povídání v autě, že jsem občas musel zastavit, protože Ivan je velký vypravěč a tak jsem to svedl na něho, viníka jsem určil a tím je to hotový. Jo? A dovolte mi teda, abych úvodem řekl pár slov. Víceméně my jsme pojali tuhle tu besedu hodně volnou, aby byl velký prostor pro otázky a odpovědi. A nicméně mi dovolte, abych přicelil pár slov vám, kteří neznáte, čím vším se třeba zabýváme. Dostaneme drogu, tady koukám, bílej prášek nějaký k tomu. Jo, díky. Tak, můžeme. Jo, takže pár slov, pak bych vám rád řekl asi tohle slovy. Vy, kteří mě neznáte, plné moje jméno je Vítězslav Pilmajer, víceméně šofér Josefa Skály v kampani na prezidenta republiky. Že díky tomu, že jsem s Josefem jezdil po těch besedách a viděl jsem, co s lidma chybe doslova do písmene, tak jsme se domluvili, že i když jsme neuspěli ve sběru potřebného počtu hlasů, takže budeme v nějakém takovém, bych řekl, hnutí pokračovat a postupně dáváme dohromady lidi, kteří by byli takovou dobrou základnou pro širokou formu, pro širokou platformu, kterou bychom chtěli vytvořit na podporu právě té, já už dneska neříkám protikoaliční vládě, dneska jsem se dostal už do polohy, že říkám proti parlamentnímu seskupení, a dneska po těch zkušenostech s takzvanou demonstrací, že jo, Česko proti bídě, tak už jsem se dostal i tak dále, že my musíme se postavit i proti těm, kteří se tváří, že chtějí udělat nějaké změny a změny nekonají, naopak spíš rozklíčují tu opozici proti tomu, co se tady děje a co nám přes 30 let bere životní standard, životní jistoty a především klid. V podstatě za těch posledních 30 let jsme se dostali do fáze, kdy, co si všichni už uvědomujeme, že jsme ve stresu a ten stres vyplývá právě z toho, že běžím do práce a nevím, jestli tam dojdu, protože nevím, jestli to pracovní místo ještě mám. Jdu do práce a nevím, jestli dostanu zaplaceno. Jsem v důchodu a nevím, jestli ten důchod dostanu. A prostě všechny jistoty, které jsme za socialismu měli, tak zmizeli. Mnozí říkají, že jako nic se neděje, že to zvládneme, že si to přerozdílíme z vlastní kapes. Ale ono není z čeho. Všechny všichni máte možnost si poměřovat hladinu příjmu, hladině cen. A takzvaní ti, kteří říkají, že je dneska blahobyt, že není proti čemu bojovat, tak si myslím, že si neuvědomují, že ten jejich zdánlivý blahobyt vyplývá z půjček, z finančních úvěrů, hypoték a podobně. To znamená, to není blahobyt za své, ale je to blahobyt za půjčené, když bych to pojmenoval. A znova jsou ve stresu. Budu mít na splátky, nebudu mít na splátky a podobně. V zásadě další otázka, která se hodně diskutuje, je otázka členství NATO a členství v Evropské unii. Naše hnutí, které prostě se snažíme vytvořit a má fungovat jako široká platforma, kde chceme, aby prostě vytvořila základnu pro
stran, které půjdou proti tomu, co nám dneska vládne, tak my říkáme jednu zásadní věc. Nemůžu souhlasit s formulací strany pro, respektive jejich kváři ministra zahraničí pana Vacka, který hovoří o tom, že pro něho je garantem míru, nebo jsou garantem míru severoatlantické struktury. Pro mě ne. Pro mě jsou naopak důkazem nebezpečí války, protože v momentě, kdy Varšavská smlouva zmizela, hned se nám objevily války v Iráku, v Libii, v Sýrii, ale co je nejhorší, v Evropě, v Jugoslávii. Takže pro mě Severoatlantický pakt určitě není míromilovná organizace, a to už nebudeme hovořit o obklíčování Ruska jako takového, ale budeme hovořit o tom, jak se chová všude ve světě. Nemusíme si vykládat zkušenosti s americkou politikou ve Vietnamu, jo? Nebo všichni zapomněli na to, že je obsazená Panama Američanama, protože si chtěli zachovat svoje práva na panamský průplav. Nějak jsme zapomněli na Grenadu. A zapomněli jsme na řadu právě amerických vývozů demokracie. A když se o tom bavíme, tak vlastně si dáváme odpověď zároveň na to, co je to NATO. Na to, co je to NATO. Co se týče Evropské unie, tím, že jsem pracoval v RVHP, tak mi se špatně poslouchá, když někdo začne srovnávat Evropskou unii s RVHP. Protože nástroje, obsah, formy jsou absolutně odlišné. Protože když si vezmu, že Evropská unie se stala diktátem zemí členským, které jsou členy Evropské unie, tak tohle v RVAP neexistovalo. My jsme seděli na jednání členských států RVHP a proto jsem dělal poradce pro Československo mimo jiné a zároveň jsem byl poradce nejvyššího sekretáře RVHP, tak jsem byl i v té protokolární skupině. A když jsme si dovolili členským zemím navrhnout nějakou formulační úpravu protokolu, tak jsme byli členskými státy RVHP upozorněni na jednu věc. Nejste členským státem RVHP, vy jste pouze sekretariát. To znamená, vy nám nemáte co navrhovat, vy nám nemáte co doporučovat. Takže když se vykládá, že RVHP diktovalo, není to pravda. Ten diktát, pokud byl, tak byl úplně z jiného hlediska, mohl bych o tom povídat, ale přes organizaci RVHP v žádném případě. Bylo to partnerský a bylo jedno, jestli to na jedné straně Sovětský svaz anebo Vietnam. Absolutně partnerský vztah. De facto je to ten partnerský stav, který dneska přes BRICS se snaží Rusko a Čína prosazovat. Určitým způsobem kolegialita a vzájemná pomoc. Když si vezmu RVHP, my jsme měli dvoustranné vztahy. V rámci Evropské unie nejsou dvoustranné vztahy. Protože dvoustranné vztahy jsou ty, které upevňují vztahy mezi těma zeměma na konkrétních dílčích úkolech. To jsme dělali. A dělali jsme i další jiné věci, především RVHP byla postavena jako organizace, která byla proto, aby země po válce se pozvedly a potom pomáhali rozvojovým zemím. Takhle bylo postavení RVHP. Když si vezmete preambulní části smluv o oceli a uhlí, tam je preambul jasně napsané, že tyto organizace vznikají z důvodu, aby nevznikla znova v Evropě válka. To znamená ne proto, aby se pozvedla úroveň, aby se pozvedla ekonomika a tak dále, aby nebyla válka. To znamená, i tady je založená myšlenka určitého militantního charakteru. V roce 59, když byla založena Evropská hospodářská komise, to, že byl na čele předsedou byl bývalý nacista, to je jedna stránka mince. Ale druhá stránka mince je to, že se deklaruje o tom, že to je spravedlivá organizace, kdy de facto se bude hovořit o volném pohybu zboží, služeb, o pracovní síly, kapitálu. Tak já se ptám, jak je to možné, že si zakládající země, těch bylo 6, si dali do výjimku výhody pro ty nejsilnější země.
6 hlasů mělo Německo, 6 hlasů měla Francie, 6 hlasů měla Itálie, ale Belgie a Holandsko po 2 hlasy a Lucembursko 1 hlas. To znamená, že si dávali do výjimky jednu bez pojistku, že když se jedna silná země s pojistěma malýma, tak jejich součet hlasů nepřekoná 12 hlasů těch dvou silnějších zemí. Neboli jednoznačně, tu je naznačený určitý, řekl, trend k diktátu menšiny vůči většině, a ne spravedlnost. Toto se táhlo Evropskou hospodářskou komisí při všech jejich transformacích do dnešních dnů. A do dnešních dnů ten diktát takzvané kvalifikované většiny, kterou si museli vytvořit, protože když přišla Anglie, tak jim to trošku nabourala. Když Anglie odešla, tak to museli přepočítat. Takže ten diktát té kvalifikované většiny už je dneska takový, že vlastně si chtějí zajistit to, že vy nám do toho nemluvte, my si rozhodneme sami. A ty počty hlasů jsou úplně dneska poměry. Proč o tom hovořím? Vy jste toho názoru, že je třeba z Evropské unie odejít. To, že se rozpadne, ano, předpokládáme, že ano. Protože diktát, který Evropská unie dává, a když si vezmu, že co se děje v Evropském parlamentu, myslím, že to bylo minulý týden, když Kateřina Konečná hovoří o tom, že ten, kdo hlasuje jinak, než si přeje takzvaná kvalifikovaná většina, respektive diktátorka von der Leyenová, tak proto má na dveřích obrázek Putina s krvavou rukou. To o něčem hovoří. Prostě ten strach, který oni zasévají i v tom Bruselu, ale postupně ho zasévají i v dalších státech, tak si řekněme na rovinu, že ten hnědý proces tady je a my bychom se měli sjednotit k tomu, abychom zabránili. To znamená, že ne návrat k fašismu. Ne. Někteří lidi říkají, že ten fašismus se k nám šíří z Ukrajiny. Já si myslím, že to je trošku jinak. Ten nacismus má svoje kořeny na Ukrajině. Je třeba vidět Halič, která se oddělila od Kyjevské Rusy, byla postupně katolicizována. Je třeba vidět pokusy Atamanů v čele s Mazepou v 17. století, kde se snažili vytvořit kozácké území. Je tam třeba i vidět pokusy 19. století o překrytí malorusství. A je tam třeba i vidět projekt Rakouska na to, aby Ukrajina jako taková vznikala, byla vytvářena, a k tomu byly vytvořeny podmínky po první světové válce, kdy vzniká takzvaná Ukrajinská národní republika, vzniká Zakarpatská Ukrajinská národní republika, ale samozřejmě ale vedle toho vznikly Doněcká sovětská republika, Charkovská sovětská republika, byla i Tatrická, to je Krymská sovětská republika. To byly země, které jsou dneska na území Ukrajiny, že se vám to zjednodušení, že musel bych vám to ukázat na mapě, ale jde o to, že právě tady, než se rozpadlo Rakousko a než skončila první světová válka, byla zahájena i občanská válka právě v důsledku prosazování těch ukrajinizačních procesů, které se potom v budoucnosti dál projevily. Tady bych vám chtěl říci jednu věc. Neexistuje ukrajinský hladomor, prosím vás. Hladomor, který byl na Ukrajině, to je politická záležitost, kterou ale ze které udělal Západ. Hladomor, který tam byl na ukrajinském území, ale trpěli tím Rusové. Ne Ukrajinci. To bylo na ruském území. Bylo to na území i Ruské federace. Takže ten hladomor byl všeobecná bolest toho národa. A ne, že to byla nějaká snaha o likvidaci Ukrajinců. Nic takového nebylo, prosím vás. Naopak, ve 20. letech byly velmi silné ukrajinizační procesy,
které dokonce Stalin svým dopisem z roku 1928 požádal vedení Ukrajiny, aby přibrzdilo, aby neznásilňovalo ruskou národnost a neznásilňovalo ji Ukrajině. Dřív, nebo zkrátím ještě jednu informaci. Je třeba si uvědomit, kde vznikl banderismus. To nebyla organizace proti Sovětskému svazu a proti bolševikům. Však Bandera se narodil ve Lvově, který byl v Polsku. Bandera spáchal atentát proti ministru vnitra polské vlády v roce 1934 a celé hnutí bylo nacionalistické, řekněme národní osvobozenecké, postavené vyloženě proti Polákům. Až teprve za druhé světové války se tento, bych řekl, toto se skupení mění i na protibolševické, protikomunistické, protisovětské. A to, že tato síla banderovská tady byla velmi velká, svědčí i statistiky. Na konci druhé světové války podle Stalina bylo 60 tisíc zhruba banderovců zajato, kteří byli jako v aktivních vojenských složkách, a 60 tisíc podporovatelů, kteří byli odvedeni nebo posláni na Sibiř. Podle Chruščova to bylo ve stavu 90 tisíc proti 90 tisícům. Ale podle třetí zprávy Wehrmachtu Německé říše z listopadu 1944 se hovoří o 500 tisících banderovcích v bojích proti Sovětskému svazu. Každý těch 500 tisíc po druhé světové válce, pokud to Němci jsou pedantní, že jo, tak to někam muselo zmizet. A podle zpráv, které máme dneska, tak hodně bylo vystěhováno do Kanady, něco do Spojených států amerických, něco se vám říkal, že bylo odchytáno. A problém Ukrajiny, já jsem tam studoval, problém Ukrajiny bylo i to, že Chruščov, když rehabilitoval skupiny banderovců a pustil je ze Sibiře, tak jim pomáhal infiltrovat se do sovětských institucí na Ukrajině. Asi víte, co to mohlo mít za následek. A když přeskočím určité období, já vám řeknu svoji osobní zkušenost. Já jsem tam studoval v Kyjevě 71-75. A mě překvapilo, když jsem tam přijel, jak mi říkali moji spolužáci, tohle je Žid. Tohle je Žid. Já jsem nevěděl, o co jde. Já jsem na tohle nebyl z Československa zvyklý. My jsme tady měli naučení úplně jednoduché čtení. Čech, Slovák, Cikán. Jo? Když to tam měli toho Žida. A bylo tam i závist vůči tomu Židovi. Chtěl bych sem říci, že zlom na Ukrajině začíná, to pro mě tato rozhled asi více, začíná po roce 1991, kdy se vrací velké skupiny banderovců i z Kanady. Mění se školství, osnovy, školní pomůcky. A když vám řeknu, že nedávno velvyslanec Bebenza v Radě bezpečnosti podaroval francouzskému velvyslanci učebnici dějin Ukrajiny, kterou z 8. třídy, kde mu zacitoval, že podle této učebnice Francouzi jsou vlastně potomky Ukrajinců, protože Gálové, jo, gálský kohout, že jo, jsou vlastně odvozeny od Galičanů. Jo, tudíž oni jsou jakoby potomky Ukrajinců. Prostě až takhle dochází k demagogii a dochází k překrucování těch základních pravd, které my jsme znali, ale bohužel, dejme si ruku na srdce, i naše děti, nebo vnuci, jim začínají být poznamenaní přepisováním historie, která se kolem nás děje. Vy jste mnozí pamětníci toho, že jste zažili něco jinak, než nám dneska vysvětlují na kulturní nebo politické frontě, v médiích. A to je jedna z věcí, kterou taky bych jsem byl rád, aby přes to hnutí jsme nějakým způsobem šířili pravdu o přepisování historie,
Já třeba se zabývám přepisováním historie Slovanů, takže vím, že dneska Kyjev nebyl založený na Dněpru, ale v ústí řeky Morava, původní Kyjev. A vím to podle zápisů Arabů a židovských cestovatelů. A dozvídám se řadu dalších jiných věcí. Nejhorší je to, prosím vás, že tak, jak z nás anglosasové dělali barbarské národy, které nic neuměli, které se žili v hliněných barácích, v zemňákách a podobně, tak to není pravda. Podle historických záznamů, které existují dneska, se začínají objevovat a dávat na stůl, což se strašně na mezinárodních konferencích nelíbí ani Američanům, ani Angličanům, je to, že Slované měli městská seskupení, tak jako kdysi se hovořilo o řeckých městských seskupeních, tak tohle to měli Slované. Dokonce se říkalo území slovanskému Gradsko, od slova Garada, města, Gradsko. A kromě toho jenom tomu podotknul dopis Anny Moudré, dcery Jaroslava Moudrého, která byla provdána za francouzského krále v 11. století a píše v dopise svému otci. Kam si mě provdal? Protože já tady zjišťuju, že oni neumí číst, neumí psát a smrdí, protože se nemyjou. Takže jenom abyste věděli, ta barbarka Jaroslava Moudrá je učila de facto kultuře. Chtěl bych, aby jsme si uvědomili, odkud jsme přišli, kým jsme byli, a abychom si vzali zpátky svoji hrdost. Neberme si. A k tomu si myslím, bychom měli všichni přiložit ruku k dílu a nenechat se Fialovajma bratrama, nebo jak by to pojmenoval, dovádět do stavu, že všechno patří někomu, kdo je za vodou. Nenechat se ovlivňovat oligarchickýma hrama, spravodajskýma hrama a podobně, ale jít vlastním rozumem a sami uspořádat si svůj život tak, jak co nejlépe umíme. Na toto téma můžeme ještě dlouho hovořit, ale abych dal prostor dalším, zatím děkuji za pozornost. Děkuji Veňkový a předáme nás toho Edu Štěvcovi. Já bych jenom upozornil ještě, kdo budete chtít, můžete pokládat otázky tady našeho hosti, kdykoliv. Tady kolega je s mikrofonem, tak jenom není problém, potom se přihlásí na dotaz. Děkuji. Jedna, dvě, tři. To by pohodně. A není zahřátý, prej předřátý. Jak tady být to budu, jo? Tak, no to je jasný, tam bude být tu. Takže, dobrý, já nevím, jestli podvečer, nejspíš ještě pořád v rámci letního času máme hodně méně, že jo, co se týče zimního času. Já se jmenuji Jaroslav Štefec, jsem bývalý voják, dlouhá léta jsem působil v armádě, jak před rokem 89, tak po roce 89. Byl jsem historicky, učil jsem na vysoké škole, vystudoval jsem raketovou techniku, čili jsem sloužil zbraní hromadného výčení, dal by se říct, dostával do písmene. Radil jsem několika ministrům, vytvořil jsem první národní úřad pro vyzbrojování historicky, český ještě, teda český samozřejmě už v době, kdy jsme byli jenom Česká republika a mám ocenění za mimořádné zásluhy o vstup České republiky do NATO. To jsme věděli. Ne. Ne. Za likvidaci RVHP od Vladimíra Dlouho. No vidíš, to je asi takhle stejný úrovně. Protože má to jednu obrovskou základnu, když jsme v roce 99 vstupovali do Severoatlantické aliance, tak jsme vlastně nevěděli vůbec, co se děje. Nevěděli jsme podstatu toho, proč do té Severoatlantické aliance jdeme.
A vstupovali jsme tam jednak samozřejmě se znalostí změní takzvané Varšavské smlouvy, což existuje jako dokument a je dohledatelné, tak se znalostí změní Severoatlantické smlouvy, která je částečně podobná, je to zajímavé, je to podobné, ale je tam jedna zajímavá věc, kvůli které tvrdím, že Severoatlantická aliance neboli NATO vlastně neexistuje. Když se mě ptají, jestli máme vystoupit z NATO, tak já říkám, není odkud. Protože to NATO vlastně reálně neexistuje. Ono totiž hned v prvním článku Severoatlantické smlouvy je napsáno, že členové nebo signatáři, tam nejsou členové, ale signatáři této smlouvy se zavazují řešit všechny mezinárodní problémy a všechny spory, ke kterým by mohlo dojít, mírovými prostředky v souladu a podle charty OSN. A je to jediný závazný článek Severoatlantické smlouvy. Jediný. Žádný další článek není závazný. Bohužel ani z mého pohledu ani článek číslo 3, který hovoří o tom, že by se členské země měly připravovat na vlastní obranu. Ten článek není závazný a ačkoliv to naší armádě nebo našim nejvyšším představitelům, že za to zodpovídá vláda, včera chtěla být premiérem, zákon o ozbrojených silách jasně stanovuje, že armáda České republiky se má v první řadě připravovat na obranu vlastního území, tak politici se velmi rádi a velmi intenzivně odvolávají na článek číslo 5, takzvaný, který říká, že v případě, že jeden z signatářských států napaden nebo ohrožen vnějším napadením, tak ostatní státy zváží případnou pomoc a pokud usoudí, že můžou nebo že budou chtít, tak můžou pomoci. Není to o tom, je to, tohle si tam vyloženě vymínili Spojené státy, které pomohou tomu, komu budou chtít pomoc. A nejsou samozřejmě ochotní pomoct kde komu, a už vůbec ne nějaké České republice. To je naprostá chiméra, jestliže se tady říká, že Severoatlantické partnerství, on to tady ostatně konec konců říkali Vítě, že Severoatlantické partnerství je nějakou zárukou naší bezpečnosti. Si to skutečně málo kdo uvědomuje, ale členství bývalých zemí Varšavské smlouvy, vlastně celého toho východního bloku, a ono to souvisí i s Ukrajinou, NATO, mělo jeden jediný účel. A proto také bylo NATO zachováno, a o tom se také prakticky vůbec nic neví. NATO bylo de facto zachováno jako dohledová struktura nad odzbrojením východoevropských států. Protože my jsme byli naprosto programově a cíleně zbavováni našich armád, byli jsme připraveni o historickou kontinuitu, schopnosti vychovávat mladé lidi, bránit svoji zemi a učit je zacházet se zbraněmi, učit je vlastenectví a vytváření struktur, které by byly skutečně schopné v případě ohrožení, regulárního ohrožení České republiky, nějakým způsobem efektivně zasáhnout proti nepříteli, ať už by přišel zvenku vojenský nepřítel, ale dneska jsme svědky obrovského rozmachu hnutí, které jsou velmi vzdálená našemu civilizačnímu okruhu a která vlastně postupně začínají ovládat Evropu. Je to markantní ve Francii, v Británii, je to markantní v Belgii, kdy ten militantní islamismus skutečně zásadním způsobem se snaží, a je to i v Německu už vidět velmi výrazně, kdy se militantní islamismus snaží převzít moc a snaží se ovládnout i politické struktury přesně ve stylu, ve kterém naše politické struktury jsou dnes ovládány mafiemi a vlastně oligarchickými strukturami, které se v České republice za uplynulých 30 let rozvinuly. Velmi bohatě, podotýkám.
A dnes nám do těch struktur vstupují i zahraniční zločinecké struktury, které se k nám velmi intenzivně a velmi masově infiltrovaly v posledních ani ne letech, v poslední době. Mohl byste se zmínit v souvislosti, promiňte, že vám to vstupuju, s plánem Kalergiho právě ten záměr tu Evropu takhle předměnit tou islamizací a tím? No to samozřejmě ten plán tady existuje, on to naprosto otevřeně to přiznávali, takzvaná vytvoření hnědé Evropy, nejen ve smyslu toho potenciálního fašismu, ale i ve smyslu vlastně islamizace Evropy a převahy. Já myslím, že to by k tomu spíš mohl říct něco tady potom kolega tomu plánu, ale... Myslíte jako, že jsem měl Turkyně za ženu, jo? No, nevím, ale to je přesně plán větší rozle. To ne, ale samozřejmě to si z toho dělám trošku srandu. Ale takhle, já to totiž beru především a v první řadě jako bezpečnostní riziko, protože já se zabývám dlouhá léta armádou, zabývám se bezpečností, teď k tomu určitým způsobem jsem přidal daleko širší spektrum, protože mám některé aktivity, které jsou úzce navázané na protiteroristické záležitosti a mám také samozřejmě určitým způsobem nadstandardní informace o dění jak v Evropě, tak i v České republice, které se týká právě těchto rizik souvisejících s terorismem případně a se snahami o získání určitého vlivu ze strany islámských nebo muslimských struktur, které u nás fungují. A to vlivu, který bohužel je v rozporu jak se zákony České republiky, tak s ústavou. Protože požadavek konkrétního člověka, pana Al-Rabiho, což je šéf České islámské obce, což je zajímavé, on je to sročko. To není jako, je to Česká islámská obec a Moravská islámská obec jsou organizace SRO, kdy už asi před 8 lety, kdy to bylo, v televizi prohlásil, že požaduje, aby bylo vytvořeno paralelní právní struktura, byla vytvořena pro muslimské obyvatele v České republice, kde by vlastně oni mohli aplikovat právo šaria ve svých komunitách. A je zajímavý, že odešel z televize normálně a nikdo ho nezadržel. Ačkoliv tohle bylo vyloženě nabádání k rozpadu základů státu, které stojí, kdy ten právní pilíř je jeden z nich, na kterém vlastně je celý ta, celá ta takzvaná demokratická struktura státu stojí. Jak se poznám, když potkám muslima, jak ho poznám? Jak ho poznám? Nebo jak poznám prostě jiní lidi? No, obtížně, pokud to není žena. Tam se to dá poznat celkem dobře, jo, protože oni chodí v těch hábitech. No. Já například mám jednu známou, která to o sobě tvrdí, že je muslimka, a já to na ní vůbec nepoznám. No, tak není muslimka v tom případě, protože kdyby byla muslimka, tak nosí minimálně ten šátek a tak dále. Takže není, může o to o sobě tvrdit, ale problém je v tom, že ono přijetí, a je to hrozně rizikové pro děcka, on si to málo kdo uvědomuje, ale ve Francii s tím mají obrovský problém, protože ten proces, kdy člověk přijme islám, je velice jednoduchý. Přijetí islámu, to není jak křesťanství, kdy tam dojde ke křestu a podobně. Ale přijetí islámu je relativně jednoduché, ale v momentě, kdy to vyhlásí oficiálně a veřejně, tak se stává muslimem. A pokud nebude plnit požadavky, tak se podléhá islámskému právu. A to je bohužel někdy problém, protože za odpadlictví je trest smrti. Takže ten islám není celkem jednoduchý, ale je to jenom jedno z mnoha rizik, které v současné době u nás v Evropě máme. Samozřejmě my si neuvědomujeme, dlouhá léta jsme si neuvědomovali, že kolem nás narůstají neskutečným způsobem hrozby. A ty hrozby vykrystalizovaly v poslední době tam největším problémem,
je válka, která se neustále rok za rokem přibližuje k našim prahům. Ať to byla nejprve to byla válka v Jugoslávii, která se nás dotkla napřímo, ale ne, ještě nás neohrozila. Ale v současné době je to válka, která probíhá na Ukrajině a tato válka se nás jednak dotýká ekonomicky, dotýká se nás personálně a dokonce nás začíná ohrožovat, protože parta, která vede tento stát, se naprosto bezskrupulózně chystá na to, že se do této války zapojíme a dokonce říká, že ve válce jsme. A už tato slova jsou naprosto v rozporu se zákony, s ústavou České republiky a se zákony. Protože aby byla Česká republika ve válce, k tomu musí proběhnout poměrně složité zákonné procesy a musí k tomu proběhnout konkrétní kroky a samozřejmě musí to být následováno odpovídajícími organizačními, ekonomickými, vojenskými a dalšími opatřeními a máme kliku. Ničemu takovému Česká republika není připravena. Nemáme ani zbraně, takže nemůžeme ani vyjít do ulic a volat, dejte nám zbraně, dali jsme si na ně. Nemůžeme být ani odvedeni, mladší tedy, protože není kam a nemůžeme být de facto ani vybaveni, protože není čím. Nemáme ani výstroj, ani uniformy, nic pro vojáky. Nic takového není. Probíhají tady naprosto šílené kroky, které nejsou příliš na veřejnosti vidět. Ale v uplynulém týdnu tady nastala velmi zajímavá situace, kdy armáda České republiky vyhlásila nácvik na mobilizaci doktorů v severních Čechách. Možná jste to postřehli. Načež lékařská komora ústy svého šéfa prohlásila, že nic takového se konat nebude, protože doktoři, jednak je to v pracovní dny a doktoři ordinujou, to je první věc. A druhá věc, kdo jim to zaplatí, kdo to bude organizovat a jakým způsobem se to vůbec bude, jak se to bude vůbec řešit. Jo? Kdo to bude sledovat, kdo to bude vyhodnocovat, nic. Čili to jsou taková šílená plásnutí do vody, která vyplývají z jedné jednoznačné a zásadní, nebo z jednoho problému zásadního, na kterém v současné době hoří kompletně celá bezpečnostní struktura České republiky. Je to absolutní neznalost a nekompetentnost lidí, kteří jsou v čele tohoto státu a odpovídají za bezpečnostní struktury. Ať už je to takzvaná ministryně obrany nebo takzvaný ministr vnitra. Jejich hlavním zájmem okamžitě po té, co byli zvoleni, bylo ovládnout silové struktury v jejich působnostech. Čili první, co udělala paní Černochová, vyhodila náčelníka generálního štábu. První, co udělal pan Rakušan, vyhodil vlastně policejního prezidenta, vyměnili šéfa té uziny, což je jedna z nejefektivnějších, do té doby ještě relativně efektivně fungujících zpravodajských služeb. A pan Rakušan tam dosadil svého člověka, který, jak se později ukázalo, byl protřelý lump a já nevím, jak bych to nazval. Dobře jsem to nazval. Protřelý lump. Takhle. A ten člověk samozřejmě tam určitou dobu působil a nikdo z nás neví, nikdo neví, co tam vlastně dělal, jaké informace sbíral a co nechal zlikvidovat, kdo by tam působil. Takže to nikdo z nás nedokáže odhadnout, působil tam, myslím, 2 měsíce. A za to dobu tam mohl nadělat neskutečnou škodu. Takže Česká republika, jak se nedávno tvrdilo, ještě asi je to rok a půl dozadu, že jsme někde na druhém nebo třetím místě v oblasti bezpečnosti, že jsme jedna z nejbezpečnějších zemí na světě, není to vůbec pravda. Nejbezpečnější země jsme proto, že se tady nestřílíme na ulicích, hromadně se nekradlo, nezapalovali se auta v ulicích a byl tady klid u nás. Ale k tomu velmi rychle, tohle může velmi rychle skončit, protože to, co se děje, ukazuje to třeba dění ve Francii, nebo to, co se stalo v Rumunsku v poslední době. Rumunsko málo kdo to ví, prakticky prošlo převratem, kdy tam došlo k výměně premiéra, došlo k výměně
zatčení spousty lidí, kteří působí v parlamentu, poslanců, bankéři a tak dále. A to je realita, to se skutečně stalo, děje se to a u nás o tom prakticky vůbec nic nevíme. Kdy tam došlo k obrovskému prorůstání právě zločinských struktur do státní správy a do, na ministerstva, do politických orgánů a podobně. A obrovské korupci. U nás si to také neuvědomujeme, ale i u nás je ta korupce obrovská a do značné míry nám brání v tom, abychom mohli fungovat efektivně právě v oblasti budování bezpečnostních struktur, znovu vytvoření české armády, takové, která by byla schopná a ochotná bránit Českou republiku a v posílení české policie, protože musím uznat, že česká policie přes obrovské problémy, které tady jsou, je jedna z mála struktur, která ještě je aspoň jakž tak funguje bezpečnostní. Kromě hasičů, ty musím pochválit, a navíc hasiči dokáží dokonce vychovávat mládež k určité brannosti, protože sbor dobrovolných hasičů, to je 300 tisíc lidí. A to nejsou to profesionálové, jsou to lidi, kteří se zabývají hasičským sportem takzvaným a podobně, hasí, pomáhají v případě hašení požáru a dokážou opravdu ty mladé lidi k sobě přitáhnout. Vidím to ostatně i u nás na malé vesnice nedaleko Lidic, kde žijí v současné době. No, já už to nebudu prodlužovat, jenom jsem chtěl říct, že ano, poslední věc, která se týká současné doby, možná jste si všimli, že tady kromě těch věcí kolem těch lékařů probíhají další akce, snaha změnit branné zákony, snaha vytvořit podmínky pro mobilizaci mladých lidí a podobně. Ale jak říkám, máme obrovskou kliku v tom, že v čele tohohle státu stojí lidé, kteří jsou naprosto neschopní a máme obrovský problém a možná v tomhle případě i kliku v tom, že stejně neschopní jsou ti, kteří ten stát mají skutečně řídit. Protože stát neřídí na rozdíl od všeobecně rozšířeného mínění politici, ale státní úředníci. Aby stát fungoval, musí fungovat administrativa. A když nefunguje administrativa a místo odborníků jsou tam kamarádi těchto lidí, tak je to špatně. A tato administrativa dělá špatné kroky. V přípravě na válku je to dobrý, nebudeme připravený. A oni to nedokážou zorganizovat. Horší to je s hospodářstvím, horší je to s plynem, s naftou a s dalšími věcmi, které dneska té existenci skutečně potřebujeme, bez ohledu na prohlášení různých zelených lobby a dalších skupin. Takže to je z mé strany asi všechno. Děkuji. Dobrý den, já to ještě stojí a já mi skočila. Tak dobrý den, já se jenom předem teda musím omluvit, ty brejle moje nejsou z frajařiny ani proto, aby mě neposlali potom na tom filmu, až budu mít problémy, tak to vám kvůli tomu zelenému základu a mě strašně vadí tohle světlo, já si to musím ty oči chránit. Tak, to jenom na začátek, jinak jsem vám chtěl říct, já vám asi neřeknu takový odborný věci jako pan Štefec. Protože já jsem daleko méně jaksi vzdělaný v těchto věcech, konečně ono ne marně se říká, co herec, to blbec. Což mě utěšuje v tom, že pan Zelenský je taky herec. A já jsem nic neřekl. Tak já bych spíš chtěl, kdybyste mě položili nějaké dotazy, protože samozřejmě o tom, o čem tady mluvil pan Štefec, o té islamizaci, tak já jsem to teda zažil na vlastní kůži, ale moje bývalá manželka sice byla jako muslimka, ale to byla muslimka na baterky, jo. Protože tuhle něco říkala, jako jak prostě ona by toto, já jsem říkal, Aničko, tebe by ukamenovali jako první, nemáš šátek,
spodsupně ti kouká půlka prdele, takže prostě asi ty by si teda se moc jako nechytla v té vaší společnosti, což ona záhy uznala. Jak tady říkala paní, že má kamarádku, která o sobě prohlašuje, že je muslimka, tak jsme jednou byli na nějakým povídání v televizi a tam začala taková vyloženě taková kyprá moravačka vykládat o tom, jak je muslimka a jak může vykládat Korán. A na to jí moje opravdovská muslimka řekla, no, vy opravdu můžete něco vykládat. To jsou přesně oni. Potulčenci, horší Turka. A paní těžce odsoudila. No, já, co se týče toho, jak mluvil pan Štefec o té mobilizaci, tak já jsem ve svém asi předposledním článku v Parlamentních listech psal, že ty naši vojáci, ty už tam nemají ani vzduchovky. To všecko ta paní Černochová rozdala a odeslala na Ukrajinu. A jestli mají vzduchovky, tak mají jednu vzduchovku na tři vojáky, jo. Tak asi. A pak si vezměte, co se týče té mobilizace, tak si jenom vezměte, co se tady kolem nás děje. Tuhle někdo hezky řekl, že jak se teďko furt koketuje s těma pohlavíma a 75 pohlaví a já nevím co. Já teda jsem chudák, já mám jenom jedno, já jsem výkonej. A ten člověk to hezky tak řekl jako no, ten, kdo má pindíka, chodí na urologii. Ten, kdo má ženská pipinu, chodí na gynekologii. A ty, co mají těch 65 pohlaví, ty chodí na psychiatrii. No. A k tomu jsem viděl takový moc hezký obrázek takového chlapce, nožičky, hůlčičky, náušnice v uších, šaty měl na sobě, jinak tedy fous, a stál na kramflíčkách a měl u sebe nápis Putina porazíme. No, tak by to asi vypadalo s tou naší mobilizací, protože když ty kluci dřív teda chodili na vojnu, jsou ještě nějaký takový opravdu chlapy, kterým se třeba o to zajímají, ale jinak oni si, já jsem taky to měl v jednom článku, hoši, vy jste tak nadšení, vy mladí, ale uvědomte si, že v ukrajinských zákopech není Wi-Fi. No, co by teda dělali, protože oni jsou zvyklí jenom mnohdy teda sedět u počítače a jakmile by tohle to neměli, tak jsou ztracený a bezradný jak děti. Co já vám k tomu mám víc povídat, protože já se sice o to velice zajímám a snažím se seč moje chabé síly stačí a seč moje, mě tu a tam někdo ji poslouchá nebo někdo ji na ty články reaguje, dělat proti tomu fialovému hnusu, který se tady rozšířil, dělat všechno možné, ale uvědomuji si, že ty naše síly jsou slabé, ale optimismem mě naplňuje to, že těch lidí, kteří si to uvědomují, je čím dál tím víc. A dokonce i ti, kteří je volili, najednou říkají pro Boha, čeho jsme se to dopustili a co jsme to udělali. A takže ten optimismus mě to naplňuje tím optimismem, ale zároveň z toho mám strach. Mám strach z toho, že já jsem z takový poměrně starý židovský rodiny a moji dědečkové, jestli mi to vyprávěla maminka, ještě pamatovali, co to byl pogrom. A já se obávám, že jednou, až to tady těm lidem dojde trpělivost a bude tady výbuch, tak pak bohužel se stávají věci, že na to doplácí vinej nevinej. Mám pravdu?
Děkujeme Ivanovi a já bych poprosil teďka ještě pana Štavce, kdyby se nám vyjádřil do Hujnské Ukrajině, Doněcká republika, Luhanská republika, kde vlastně dneska probíhá ten nebo speciální vojenská operace, že vlastně se válčí na území Ruské federace a ne, jak nám tvrdí, že dobývají Ukrajinu. Tak jestli by nám to mohl říct pár slov. Tak. No, ta situace je relativně jednoduchá na jednu stranu, na druhou stranu relativně složitá. Jak je to otázka úhlu pohledu, samozřejmě. Je fakt, že z hlediska mezinárodně politického, tak jak to uznává jedna půlka světa reálně, dneska to je skutečně rozdělené, protože začíná tady jedna válka na Ukrajině, respektive to, co se tam děje, ať už to budeme nazývat válkou nebo speciální vojenskou operací, z našeho pohledu, jako z pohledu malého státu, je to regulární válka a my jsme bohužel do ní zavlékáni. Ta válka z hlediska Ruska a jeho spojenců, Ruské federace a jejich spojenců, probíhá vlastně na území Ruska, protože čtyři republiky ukrajinské se přihlásily v Rusku, byly přijaté do stavu Ruské federace jako členské státy a samozřejmě dnes jde o to, že se dobývají území těchto republik, to znamená, zbavují se vlastně vlivu státní struktury Ukrajiny, kde ve vedení převažují především západní Ukrajinci a vlivy, o kterých vlastně se máme plné právo domnívat, že jsou nacistické, nacionalistické a že vlastně to, co provozují, u nás vlastně se o tom vůbec nehovoří, hovoří se především o tom, jak tam, to bylo velmi zajímavý efekt, když i sami Ukrajinci vyrazili propagandistku, která tam tvrdila, jak ruští vojáci znásilňují kojence a já nevím co všechno, to už bylo tak šílený a přitažený za vlasy, nebo když žena Zelenského vyprávěla, jak nějaká babička se střelila dron flaškou v oku, kde ho trefila, takovéhle nesmysly se tam skutečně hlásají. A je to propaganda tak předvízlá, že to opravdu někdy až je šílené. A na druhou stranu u nás se prezentuje neustále ta krutost ruských vojsk, ale přitom na druhou stranu my víme, že tam probíhají naprosto šílené čistky, že tam probíhalo vyvražďování ruskofonního obyvatelstva už od toho roku, nejen od roku 2014, on to už probíhalo dříve částečně, ale samozřejmě po tom roce 2014 to akcelerovalo. Je zajímavé, že české vládě nevadí jedna věc. Na území Ukrajiny byla zakázána ruština, ale ona nebyla zakázána jen ruština. Byly tam zakázány všechny cizí jazyky používat. To znamená včetně maďarštiny, což Maďaři velmi těžce nesou a to je jeden z těch hlavních důvodů, proč Maďarsko se staví tvrdě proti ukrajinské vládě. Byla tam zakázána i polština, což Poláci taky těžce nesou, ale nemůžou si dovolit momentálně to nějakým způsobem příliš s tím hrát. A byla tam zakázána i čeština. Takže volinští Češi nemůžou používat tu češtinu, kterou používali, a česká vláda nic, ani slovo. Jo? Nedovedu si představit, kdyby se to tady stalo v Rusku, co by se tady dělo. Ano. My zakázali slovenštinu. My jsme zakázali slovenštinu, no ale tak jako v televizi občas běží v poslední době. Jakoby. No oni Slováci jednu dobu zakázali češtinu. Ne. I české filmy se museli domovat. Už je to vysvět taky přešlo. Ale jako dobře, takhle, takže já se vrátím k tomu tématu té Ukrajiny. Tam probíhá z našeho pohledu regulární válka, které my jsme jakoby z pohledu našich politiků účastníkem. A naším obrovským problémem je to, že my nejsme ve válce. My vlastně, ta válka se nás netýká,
A vlastně my bychom měli v tomhle směru zaujímat velice diplomatické a velice neutrální stanovisko, podobně jak to dělá Maďarsko, nebo jak to dělá třeba i Izrael, který, ano, formálně se staví, protože potřebuje si udržet americkou podporu. V tomhle směru my máme třeba blíž k tomu Izraeli než k tomu Maďarsku, protože oni si potřebují udržet americkou podporu, ale na druhou stranu je jasné, že ta Ukrajina jako taková, a nemají rádi Ukrajince z mnoha různých důvodů, přestože, a to je zajímavé, prezident Zelenský je židovského původu, ale nemají ho rádi. A také Ukrajina nikdy Izrael nepodpořila ani mu nepomohla. Nikdy na mezinárodních, v rámci mezinárodních stavů. Zatímco Česká republika třeba, anebo i Rusko, ten Izrael mnohokrát podpořili na mezinárodním poli. Takže je to taková velice zajímavá situace a ta válka, která tam probíhá, graduje. To je to nejhorší. Čeká se, stále se hovoří jako o obrovském jakémsi grálu, o připravované ukrajinské ofenzivě. Ukrajinci prohlašují velkou věc, že dobudou zpátky, nejenže dobudou ty území těch čtyř republik, ale že chtějí dobít i Krym a vrátit Sevastopol pod křídla ukrajinského státu a já nevím co všechno. No, na rovinu, Rusko nejde porazit, neporazí ho. To je otázka jednoduché matematiky. Ona dneska to je zástupná válka. Dneska tam válčí prakticky Západ proti Rusku, jenže nám se to, a já říkám nám, protože my jakoby formálně jsme členy Západu, jsme příslušníky, měli bychom se tvářit, jakože teda to je naše válka, musíme to vyhrát. Ale nemusíme, ale vyhrajeme. Protože dneska možná jste si všimli, že Čína postala na stůl svůj mírový plán. Nějaký možná, nevím, jestli to někomu uniklo, ale dali na stůl mírový plán. Velmi zajímavý. Problém je v jedné věci. To, co dali ty Čína, není na stůl. Není návrh. To je ultimátum. A on si to zatím málo kdo uvědomuje. A jeden z prvních kroků, který ukazuje na to, že spousta politiků už to pochopila, je mimo jiné návštěva Macrona v Číně a způsob, jak jim tam jednal. A potom, co prohlásil po návratu domů. A samozřejmě je tam jeden obrovský problém. Jestli si někdo myslí, že to obrovské hnutí, které probíhá, nebo ty obrovské nepokoje, které probíhají ve Francii, že jsou kvůli zvýšení věku odchodu do důchodu, není to pravda. Jsou to zvnějšku vyprovokované nepokoje, které mají Macrona zastavit v těch jeho snahách odtrhnout se částečně od té jednotné fronty Evropské unie a Spojených států. Takže asi tak. Stačí? Já si dovolím pár poznámkama trošku doplnit. Jak jste chce? Ano? Cože? Ne, já jsem jenom měl dotaz, ale vy jste to vlastně částečně zodpověděl. Já jsem se chtěl zeptat, ta ofenziva, kterou údajně jako plánují Ukrajinci, jo, to takhle, jak bych pozal do kosti. Takže v podstatě je to podle mě kontraproduktivní. Vy jste historik vojenský. Za doby první světové války se chystala obrovská ofenziva na francouzské frontě, na západní frontě. A psalo se o tom v novinách, mluvilo se o tom generální velby, si měl být velitel. Psalo se o tom v novinách, veřejně se o tom diskutovalo, jaký problém je v tom, ty samý noviny četli i Němci. Takže když ta ofenziva začala, tak začala doplnit. A má to smysl, aby se o ty ofenzivě psalo, diskutovalo, ještě se psalo, kde budou útočit, jak budou útočit, kde mají stíly a tak dále. Ty jako kdyby si řekl, že Rusům dávajte si bacha.
Já nejsem zdaleka nějaký proukrajinský, tak pane Bože, jo. Ale kdyby řekl Jusuf, dávejte si bacha, oni tady to budou točit. Podle mě to je kontraproduktivní tohleto psaní a tohleto mluvení. Z jedné strany jsou strašně bojovní a z druhé strany dělají takový nesmyslný slátaniny. V tomto směru si myslím já. Tady je jeden základní problém, který se týká právě toho ukrajinských plánů na ofenzívu. Tohle je skutečně čistě propagandistická věc, stejně jako to posílání těch obrovských kvant zbraní na Ukrajinu. Tam je to všechno postavené na dvou základních požadavcích. Ten první požadavek je maximální vylidnění východní části Ukrajiny. To znamená vybití co největšího počtu lidí a vlastně vystěhování a pokud možno vybití co největšího počtu lidí, kteří jsou daleko častěji, jsou odváděni do armády a posílání na frontu lidé z východní části Ukrajiny, než z té západní části. To je první věc. A druhá věc je způsobení maximálního množství škod na tom území. A ta ukrajinská ofenzíva, no, je tam naposílané obrovské množství techniky, tanků, munice a nevím všeho možného, což je samo o sobě naprosto nesmyslné, protože to činí z logistiky tohohle systému, to znamená schopnosti nás zásobovat, opravovat, udržovat, připravovat vojáky na použití té techniky, naprostý nesmysl. A je vidět, že to je postavené na jedné jediné věci. Oni se možná o něco pokusí. S vysokou pravděpodobností ano. Ukazuje na to mimo jiné to, že v současné době jsou obrovské záplavy okolo Kyjeva, kde oni se snaží vytvořit podmínky pro to, Ukrajinci míněno, aby tam stížili v případě útoku z území Běloruska a ruské protiofenzivy, aby tam stížili jako pohyb ruských vojsk. Proto zadržovali vodu v přehradách, proto vlastně v současné době probíhá zaplavování těch území kolem Kyjeva. Nevím, jestli jste si toho všimli, ale proběhlo to i v médiích, že tam jsou velké záplavy, ale moc se to nerozšiřuje. A je to součást přípravy na tu ofenzivu, která rozhodne o osudu celé té války. Protože pokud se Ukrajincům podaří získat územní zisky a proniknout dál na to, v současné době ruské území, tak budou moci požadovat další peníze, další zbraně, další podporu a tak dále. Pokud se jim to nepodaří, a jestli to dobře sledují, tak ruská armáda dělá všechno pro to, pěkně potichu, dělá všechno pro to, aby se jim to nepovedlo, tak je to konec Zelenského a celé té jeho party. Přijde někdo další a začne se jednat, přijde čas diplomacie, on už pomaloučku nastává, je to vidět, že ten čínský plán je na stole. Mimo jiné, čínsko-ruská smlouva jasně deklaruje, že v případě napadení území Ruské federace, to znamená i v momentě, kdyby polská vojska vstoupila na území, oni se drží v klinči dneska, kdyby polská vojska vstoupila na území západní Ukrajiny, protože Poláci se na to jenom třepou, na nově vytvořenou Řeč pospolitu, takže by Čína v podstatě vstoupila by do války nejen přímo pomocí zbraněmi, ale vstoupila by do ní pravděpodobně trošku jinak. Protože Číňani velmi dobře vědí, že jsou další na řadě, pokud by Rusko prohrálo. Nevraživost Ukrajinců vůči Rusům je dána už historicky, ať to bylo za 17. století, 18. 19. a je to dneska i v 21. století. Už víme a přece se to prokázalo a bylo to, je to i v filmech, které jsou autentický, že Ukrajinci vítali německý fašistický vojska a přitom nenáviděli Rusy a byli proti ním. A taky, když tam jako Němci byli, tak udávali, nebo vlastně všechny ty, kteří byli na vedoucích místech Rusové, byli samými Ukrajinci popravováni, Židi byli posíláni do koncentráků a takhle to bylo. A po druhé světové válce, když Chruščev přišel k moci po Stalinovi, byl zvolený jako první předseda UKSSR,
tak jako Ukrajinec věnoval Krym Ukrajině. Od jak živa to bylo ruský území. A nynější stav, který tam je, pokračuje vlastně dalšími jako těmito názory, už která trvá 200-300 let. Já bych tomu jenom řekl jednu věc. Říkáme Ukrajinci, kde je Ukrajinec? Je to rusofonní člověk, kterému sebrali možnost používat vlastní jazyk a takových je na východní Ukrajině obrovská většina. V Oděse třeba se naprosto otevřeně volá o tom, aby Rusové vstoupili do Oděsy. A to je jednoznačný, to je fakt. Takže otázka zní, kdo jsou ty Ukrajinci, o kterých my mluvíme. Kdo jsou? Neexistuje něco jako ukrajinská národnost. Je to podobné, jako když někdo řekne, to byl běhal po médiích takový vtip. Byl tam Křeček a byl tam pravděpodobně nějaký muslim a tam bylo napsáno jsem Ferda, narodil jsem se v akváriu a jsem rybička. A vedle bylo napsáno jsem Ali, narodil jsem se v Belgii a jsem Belgičan. Takže teď je přesně otázka, kdo je Ukrajinec. Můžu? Já bych se vám jedně slyšet, jo? Přece vám se vrátím teda k těm historickým souvislostem. Je třeba si uvědomit, že na Ukrajině, když vezmu Ukrajinu sovětskou, protože musíme to rozlišit, jo? Před Ukrajina před rokem 39, respektive 41 Ukrajina po druhé světové válce. Na ukrajinském území existují tři základní jazykové skupiny. Ukrajinská, ukrajinský jazyk, ukrajinskojazyční, které jsou právě v té oblasti zakarpatské Ukrajiny. Představují zhruba 11,5% ukrajinského obyvatelstva. Potom je to ruskojazyčná, teď ještě trochu vydržte, až to řeknu, ta představuje zhruba Rusové, jako ruskojazyční, to je právě ta oblast Doněcká a Luganská, jako čistě ruský, těch je kolem 22%. Ptáte se, co je zbytek? To je skupina Šurži. Šurži. To je skupina, která používá jazyk, který není ani ukrajinský, ani ruský, ale je převážně ruský. Tohle z toho jazykové čení tady existuje. A je třeba si uvědomit, že jak tady Jarda říká, že ukrajinský národ neexistuje. Víte, byl maloruský národ. V 19. století Malorusové, to je právě jedna z těch základů, těch surží jazyka a tak dále. Dokonce mezi nimi vyrůstal Taras Grigorovič Ševčenko, jeden z nejlepších spisovatelů a romanopisců Ukrajiny, kterého dneska ukrajinští nacisti, já to řeknu takto natvrdo, odsuzují, protože on psal rusky. To není pravda, on psal i ukrajinsky, i rusky. Protože on byl právě, že on byl Malorus. Takže on psal oběma jazyky. A ukrajinština jako taková, jako projekt, se začal vytvářet v roku 1898 na základě ideové myšlenky a potom byla ustanovená tato záležitost, právě to, co jsem vzpomínal, pomocí institucí Rakouska a Pruska, kdy oni věděli, že potřebují postavit něco proti Rusům, tak začali vytvářet ukrajinský národ. Jo? Jinak Ukrajinci jako se nebyli nikdy jakože Ukrajinci, oni byli Haličani. Jo, byli volničtěni. Jo, oni nebyli Ukrajinci. Ukrajinština. A kolikrát to Ukrajinci spojují s tím výrazem, že Ukrajina vzniká od toho, že to bylo na kraji Ruska. Víte co? Já znám ještě jeden výklad názvu Ukrajiny. Právě, že území, na kterém se nachází Ukrajina, je rozvodí moří. A v rozvodí moří vždycky Řekové a Arabové, kteří cestovali těmito krajinama, tak hovořili o území Úhořů, Uhrů, tak buď to byla ukrajinština, že tam byly Úhoři,
to jsou Uhoři, taky Maďaři jsou taky. A vlastně těchto z těch Ukrajin, někteří říkají, to bylo vždycky na kraji toho Ruska, to není pravda. Například, když si vezmete Mazovětský jezera, ty ani v Rusku nebyly. A byla to taky ukrajinština, jako uhorština, jo? Nebo ukrajinština. Panonie patřila také do tohoto názvosloví. Jo? Takže těch historických výkladů, jak vznikla název ukrajinština, je více. Já osobně, když jsem se seznamoval se smlouvou dvou kozáckých atamanů z roku, teď si musím vzpomenout, 1696, tak tam se v preambuli použil výraz ukrajinština jako Ukrajina, což mě zarazilo, protože v té době skutečně slovo Ukrajina neexistovalo, tak jsem se začal pídit, jakých jazykových mutací ta smlouva jako je takto chápaná, ale skutečně jsem se nedopídil, jestli je to překlep, nebo je to novodobý výraz pro v té preambulní části, který tam doložili i Rusové. Nejenom Ukrajinci nebo Angličani, ale i Rusové. A de facto tehdy začíná ta nepřízeň jako toho kozáctví, které na tom území bylo, vůči Rusům, protože se objevil imperátor Petr Veliký, který nebyl ani Rus. Jo? On byl holštínsko-hesenský. Že holštínsko-hesenský byl původem. A to je de facto jedna z největších dynastií v Evropě, o které ani nevíte, která má největší dosah na všechny dynastie Evropy. A která řídila formování politického světa Evropy do dnešního, to ovlivňuje. Oni jsou v pozadí. To je na další téma, když tak bych jako řekl. Ale chtěl jsem říct tohle stop. Takže jazykové skupiny tam byly tyhle tři. A když mluvíme o těch jazykových skupinách, tak právě to, co začalo velice, bych řekl, provokovat k těm kontraverzím, k těm, bych řekl, národnostním třenicím, tak to byla jazyková politika, to, co já to tady vzpomínám, protože roku 2012 přijímá ukrajinský parlament jazykový zákon, ve kterém je definováno, že jediným uznávaným státním jazykem bude pouze ukrajinština a ruština se škrtá. Tento jazykový zákon byl v následujících letech stále zpřesňován, vedl k postupnému zakazování jazyka, až to došlo k tomu, že v roce 2022 měl být uplatněn i zákon v tom smyslu, že se zakazuje výuka v mateřském jazyce, ale může být pouze výuka v ukrajinském jazyce, jo? A v roce 2023 to mělo být i vztahováno na školství maďarské, rumunské a polské. Jo? Samozřejmě OSN se proti tomu vyjádřil velice negativně, požadovalo změnu tohoto zákona, ale nestalo se to. A teď si řekneme ty stavební kameny, k čemu došlo. Ještě se vrátím k druhé světové válce. Víte, to vítání, to, co se vykládá na té Ukrajině, že vítali hitlerovské Němce, uvědomte si, že už to bylo to území, které už bylo připojeno v roce 1939 k Sovětskému svazu na základě dohody Ribbentrop-Molotov. Jo? Tyhle z těch území jednoznačně vítali. Ale jak si se v historii zapomíná na jednu věc, anebo se radši o tom nemluvilo, že to byli právě Ukrajinci, kteří nejvíc vyvražďovali Židů na ukrajinském území. A ty Ukrajinci byli právě ti, tak jak my jim říkáme, banderovci. To byly tyhle ty jednotky, které tam přišly s tou svojí nenávistí a tak dále. Teď dokonce i Němci ve svých denicích píšou dopisy, kde vyjadřou údiv nad tím, jak ty banderovské jednotky, jak jsou surové. Například Babí Jár, nejznámější, povraždění Židů v Kyjevě, Babí Jar měli na starost právě banderovci. Jo? A teďko, když bych tohle to přeskočil, pojďme se vrátit k těm dnešním dům. Někdo říká, že tam není nacismus. Já když poslouchám Cyrila Svobodu, který se tváří, že neví o to, že by tam byl nacismus nebo fašismus,
tak ať se jede pobavit s těma lidma, já s nima jsem prakticky v denním telefonním kontaktu. Takže já slyším, co mi říkají, já poslouchám jejich relace, nejenom ruské, ale i jejich. A můžu vám říci, že o to víc já jsem vyhraněný proti politice státu Evropy, který zaváží zbraně na území Ukrajiny. Protože oni nedělají nic jiného, než válku natahujou do nekonečna. Zbytečně a do nekonečna. A co se týče, připomenu stavební kameny, rok 2014, říká se, že to začalo Majdanem. Ne, to začalo v listopadu 2013, kdy byli studenti, byli ovlivněni, dá se říct, politikou Evropské unie ve vztahu k smlouvě ukrajinsko-ruské a ukrajinsko-evropská unie, že jo? Kdy oni vyjádřili svůj nesouhlas. To bylo 23. listopadu a týden na to byla demonstrace opakovaná studentů, ale to už byli studenti, kteří neměli těch 20 roků. Už byli studenti 45 až 50 roků, kteří přišli právě už s tím násilím, kdy začali prosazovat právě proti Janukovičovi tu politiku, že musí podepsat tu evropskou smlouvu. Přitom ekonomické rozhody nejenom, bych řekl, Rusů nebo Ukrajinců, ale i některých západních kromů jasně naznačovali, že dohoda, která je uzavíraná s Evropskou unie, je pro Ukrajinu nevýhodná, protože nedává prostor na rozvoj průmyslu. Je jenom spotřební. A co se týče roku 2014, asi to všichni znáte, jak to kolem toho Majdanu bylo, ale představte si, že třeba si uvědomit, že byla nějaká dohoda, kterou uzavřeli zástupci Polska, Francie, a Polska, Německa, Ruska o tom, že žádné násilí nebude. A přesto bylo, ještě paní Nuland se chlubila, že jí to stálo 5 miliard dolarů, ten Majdan udělal. Saakašvili přivezl ostrostřelce, přivezl snajpery, 63 snajperů z Gruzie přivezl, který stříleli jak do řad policajtů, tak i do řad demonstrantů. Proč myslíte, že na Kršťatýku potom začali vysekávat stromy? Aby se nezjistilo ty kůlky, co tam byly v těch stromech, jaký mají původ. A teďko se mi strašně líbí, já jsem měl na návštěvě u sebe dceru svých přátel, kteří jsou stejný krve jako já, ale jejich dcera už je vychovaná novým režimem a já jsem mi říkal, moje malá nacistka, jo, Ukrajinka. My jsme měli každý večer doma velice vážné rozhovory. To byla vážně vyhádka. Proč? Protože ona mi nevěřila. Ona mi nevěřila v něčem, co jsem říkal. Ona říká, kdyby nás Rusové nenapadli, nebyla by válka na Ukrajině. Já říkám, kdy vás Rusové napadli? No v tom roce 2014. To není pravda. Já jsem si speciálně prohlídl zdroje BBC, jejich nahrávky, ze kterých jasně vyplývá, že v roce 2014 po Majdanu, kdy vyjádřila právě Luganská, Charkovská, Doněcká oblast a tak dále, tyto oblast Mariupol, vyhlásili nesouhlas s výsledky Majdanu, jako s následným převratem a pučem, který byl nedemokratický, tak vlastně na základě tohohle toho vyhlášení odporu s tím, že chtěli dokonce, protože zároveň byl uplatňován protiruský jazykový zákon, tak v tom momentě oni si vyhlásili referendum o jazyku. To nebylo referendum o odtržení, to bylo referendum o jazyku. A následně na to tam vtrhli pravý sektor. Oni se začali bránit proti pravému sektoru, který vázal na sebe, bych řekl, ty volební místnosti a nepouštěl tam ty východoruci nebo východoukrajince. A když oni se začali bránit a chtěli tam pronikat a došlo k vojenskému střetu, tyhle z těch dolnější Lugansk a ty Mariupolští a tak dále se začali bránit tomu násilí. Na základě toho v dubnu roku 2014 Turčinov, jakožto šéf parlamentu a jediný oprávněný výkonné moci, protože prezidenta nebylo, premiér vlády taky byl někde zdrhnutý, no tak převzal
jako výkonnost do rukou a vyhlásil takzvanou protiteroristickou operaci na východní Ukrajině, kdy zapojil armádu Ukrajiny proti civilnímu obyvatelstvu. A teď začíná právě to bombardování a teď začínají z Ruska chodit dobrovolníci, to znamená, že ne armáda ruská, ale dobrovolníci, kteří chodili bez nášivek, bez čeho, pomáhat těm doněckým, luganským se bránit. A teprve, když už to bylo hodně přehnaný, tak v srpnu 2014 vyhlásil válku, respektive útotal, Putin prostě pustil armádu na Ukrajinu. Jo? A právě, že pochodovali ty vojska, ty byly mnohem dál na západě, než jsou dneska. Tak prostě na základě určité dohody, kdy zase Ukrajinci předtím chtěli zaútočit na Krym, tak víceméně se dohody na tom, že se to zastavuje a uzavírají se minské dohody, které měly uspořádat vztahy mezi jednotlivými účastníky konfliktu. A tím účastníkem konfliktu byla kyjevská vláda a doněcká a luganská oblast. Prosím vás pěkně, já bych se chtěla jenom zeptat. Můžu to dokončit. A v podstatě je třeba si zdůraznit, ty minské dohody, tak jak byly postaveny, tam nebyla strana ruská účastná. Vůbec. Až teprve, když byla dohoda mezi Francií, Německem, Ruskem a Ukrajinou o tom, že budou dohlížet na uspořádání těchto záležitostí, tak teprve tehdy je do toho zapojena ruská strana, která bude dohlížet na Doněck, Lugansk a ty ostatní na Kyjev. A vzpomněte si, co se stalo v roce 2019. V roce 2019 v prosinci ve Francii, kdy byla připravená dohoda o vytvoření demilitarizovaného pásma podél celé hranice konfliktu, tak Zelenský to nepodepsal. A už to bylo na úrovni ministru zahraničí připravené. Takže kdo tady vyvolává konfliktní střety? Vezmete si rok 20. Co se potom dělo? V roce 20 dochází změně retoriky Evropy vůči Rusku. Vzpomeňte si, že přestože Lavrov, Putin říkají naši partneři, tak Západ říká, my budeme s váma jedna z pozice síly. Oni to vyhrotili. Oni to vytočili do té podoby. A když v roce 21 v říjnu Nuland měla delegaci v Moskvě i zástupce CIA, kde se dohadovali o tom, že jak řešit tento problém, tak de facto dali ultimátum Rusům. A oni ho nepřijali. A na základě toho vznikl požadavek ruské strany a dost. Hranice roku 97 odstoupí všechny jednotky z tohoto území. Tehdy Putin neřekl, že nesmí být ty státy členy NATO, ale řekl, nechci tam vidět jednotky NATO, nechci tam vidět základny. Toto byla celá ta otázka. A než začala ta operace, tak si je třeba uvědomit, že 5 dní před operací se stupňovaly dělostřelecké přípravy a ostřelování Doněcka z 300 nábojů na 2600 nábojů za den. Během 5 dnů to takto gradovalo. Tomu se říká dělostřelecká příprava. A to, co potom následovalo, to já dala všichni vysvětlí, jak se tomu říká ve vojenské retorice. Ale každopádně my nesmíme zapomínat na fakta, která prostě tam byla a jak to bylo. A ta nelidskost, toho je důkazem Oděsa. Oni řeknou, že spálení 43 lidí v domě odboru, že to bylo emotivní, že to bylo... Ne, já jsem viděl videonahrávky, vážení. A ty videonahrávky jasně ukazovaly cílené působení Majdanovců, kteří speciálně kvůli tomu přijeli, protože tam byl protestní stanový tábor Oděse, a oni ho přijeli z Kyjeva likvidovat. Já jsem měla za to, že jsme v Čechách, že by se měli řešit taky vaše problémy. Musím vás... Dostaneme se k tomu. Takže jenom, aby jsme si řekli, ty Ukrajině tohle má paní pravdu, že bychom si měli řešit naše problémy, ale naše problémy jsou i na Ukrajině.
To si řekněme na rovinu. Protože problémy, které jsou na Ukrajině, se můžou snadno přenést k nám. Jo? A víceméně vám chci říct, ta nelidskost je ještě další. Zelenského strana, která vyhrála volby, a já jsem byl v Kyjevě v té době, kdy on byl zvolen za prezidenta a viděl jsem ho, jak hovořil s Porošenkem. Až jak mu lidi věřili, že on tu válku zastaví, to jsem všechno viděl. Ale týden po volbách byl na návštěvě americké ambasády a změnil rétoriku a konání. Nenáhodou se říká mezi lidma, víte, proč v Americe není Majdan? No, protože v Americe nemají americkou ambasádu. Takže to je jenom tak tomuhle s tomu. A ty nelidskosti, že řeknu ještě jednou věc, abyste si to vyrobili. Členka zelenského strany Tretjakovská vystoupila v jejich parlamentu, ona jako předsedkyně sociální komise s návrhem zákona na sterilizování žen, které jsou nezaměstnané, protože by rodili nekvalitní děti, na které by muselo být vyčleněno prostředky a výživné. Chápete to? Nepřipomíná vám to trošku hitlerovské Německo? Takže tohle je jejich filozofie a jejich myšlení. Takže proto já říkám, ten nacismus tam je. A je mi líto, že prezident Zelenský, který je z části taky žid, mimochodem, a jeho děda bojoval za druhé světové války proti hitlerovskému Německu, že on dovoluje likvidovat všechny památníky, které se týkají sovětských vojsk. Za rok 22 bylo zničeno, a to už se netýká jenom sovětských památníků, to se týká i ruských literátů, 240 památníků ruských spisovatelů, především Puškina, bylo zlikvidováno za rok 22. Plus jeden památník jedné carevny, která stejně byla holštínská. Jo, Kateřina II. Takže jenom abychom si my uvědomili, že to, co se tam děje, to se snadno může přenést sem. A to, co tady Jata říkal, že to je zástupná válka, vážení, já jsem tam ještě dál. Já vám řeknu na rovinu, to není válka jenom mezi Ruskem a Amerikou, ale to je i válka částečně Ameriky proti Evropě. Jako jestli toto uvědomit. A když se budeme bavit o té deindustrializaci Evropy, kterou postihlo Československo po roce 89 a které nás dovedlo tam, kde jsme dneska, a co se dneska u nás děje, tak si uvědomme, já ta Šulc toto myslím minule říkal na besedě, že vlastně nám přes dividendy utíká z ekonomiky 350 miliard korun. To je jedna suma. Teď si představte, že na druhé straně nám utíká dalších 350 až 500 miliard v podobě takzvané optimalizace ekonomiky nebo podnikání. To jsou právě ty fiktivní faktory a podobně. Víte, a často se hovoří tak nostalgicky o našem průmyslu a tak dále. Ano, my jsme měli 1800 oborů. Dneska, když se podíváte, kde jsou, co nám udělal západní kapitál. Západní kapitál tak formálně skupoval naše podniky, že je bude modernizovat a výsledkem bylo, co výroba tkalcovských stolů strojů je kde. Protože to byla konkurenční fabrika švýcarskému výrobci, tak on to koupil a zlikvidoval. Ale získal ten. A to by mohl takhle jmenovat jeden obor za druhý, jedno odvětví za druhý. Takže my, když dneska jsme v situaci, že kdybychom chtěli napravovat ekonomiku, tak my se musíme zamyslet nad tím, jak ji budeme napravovat. Čím ji budeme? Vrátit se ke staré struktuře nemůžeme. Nemáme to. Máme lidi, máme kvalifikovanou pracovní sílu, která ty obory uměla. Asi ne. Takže my budeme muset provést nejenom inventarizaci stavu ekonomiky,
co vlastně máme, koho na to máme a jaké zdroje k tomu máme. A teprve na tom postavit úplně novou filozofii ekonomiky, která se možná bude opírat o geografickou polohu našeho státu, o přirozené zdroje, o přirozené možnosti naší pracovní síly a na tom budovat. Určitá filozofie by tady mohla být v tomto směru. A když vám řeknu, že Jarda Skalický tedy sní o plavebním kanálu Labe, Odra, Dunaj a vyčíslil to na 750 miliard korun a oponenti mu říkají, že na to není. Já říkám, jak není? 350 miliard dividendy, jo, další 350 až 500 miliard jsou úniky peněz a mám postavený kanál. Ale je třeba tam i vidět to, co taková výstavba kanálu by přinesla. Úplně nové příležitosti pracovní sil, rozvoj určitých odvětví, které by na to navazovaly a především by nám postavila ekonomiku na transitní systém. A bylo by to možná výhodnější, než budovat znova těžký průmysl, ke kterému se těžko budeme moci vrátit. Takže z toho hlediska je se třeba dívat i na tu ekonomiku, jako bych řekl, takovýma očima trošku jinýma, než bylo to. Já jsem si tady dal nějaké poznámky, co jsem jako chtěl říci, a řeknu vám ještě jenom, nechci strašit, ale spirála sbíračování, která je nastavena, se nezmění a nezastaví do té doby, dokud bude vládnout to, co nám vládne. A to nejde jenom o politiku této vlády. Vemte si, že tohle sbíračování nastalo mnohem dřív. To znamená, že změnit třeba celý režim. To není jenom o nějaké kosmetické úpravě. Tady je třeba prostě zastavit kapitalismus jako takový, který nemá jiný zájem než zisk, a vrátit se k materiální výrobě, která dává skutečné přidané hodnoty a ne finanční produkty. Jenom to jsem to chtěl říct. Takže jo. Měl prosím jenom takový dodatek k tomu, co bylo tady řečeno. Můžu jo? Určitě, jo? Co se týče teda americké demokracie, tak se podívejte, kolik je v naší země kouli států. Říká se zhruba před 200. Ve 140 z nich mají Američani udělaný svoje vojenské základny. Tady prosazují svoji politiku, tady teda udržují mír, v uvozovkách a takhle oni dokážou ovládnout celý svět. Chtěl jsem hovořit k tomu, že jak vy jste tady opravdu o tom hovořili hodně podrobně, že největší hrozbou je fašismus. Já ho znám jenom z vyprávění a můžu potvrdit, že je to něco hroznýho. A myslím si, že i v těch demonstracích, které u nás některé probíhají, že i tam jsou určité projevy, které souvisí, dalo by se říct, s tím nástupem fašismu. K té Ukrajině bych chtěl říct jenom to, že dokázali perfektně využít už toho mučedníka Bandery, když Němci vtrhli na Ukrajinu a přejeli Ukrajinu jako takovou, tak Bandera jim udělal čáru před rozpočet a se svou armádou vyhlásil stát ukrajinský. To se samozřejmě Němcům nelíbilo a proto ho zavřeli. Proto zavřeli celou válku do vězení a pustili ho až na konci, aby ukázal zase, aby potom teda bojoval proti sovětské armádě a vraždil tam ty 100 000 lidí, které tady už bylo řečeno. Ale jakým způsobem, prosím vás, my můžeme bojovat proti tomu fašismus, když nám vládnou takové rošťáci, jako máme teď u moci. Teď tam je spousta věcí, které vedou už k těm opravdu tendenci fašistickým, jo. A já mám z tohohle osobní strach, že tato věc se opravdu šíří nejenom tady, ale i ve světě. A Rusko, jakože nesouhlasím s tím, aby ta armáda tam napadla teda tu Ukrajinu,
ale na druhou stránku říkám, kdyby tam nenapadli oni, tak v druhou roku by tam byli Američani se svými základnama a byl by to teda otevřený boj potom. Takhle se zatím jenom straší, ale mám strach, aby to nebylo teda ještě horší. To jsem jenom chce říct. Tak jestli chci jim na to reagovat, hostům? Můžu? Určitě. Vy asi si k té americké demokracii, když Stalin se bavil soukromě s Rooseveltem, přišlo nějaká poznámka nějakého tlumočníka, tak řekl jednu věc, že si myslel, že demokracie, jo, je to, že vládnou lidi, ale že pochopil, že demokracie je to, když vládnou americký lidi. Jo? Takže jenom tak na okraj tohle z toho. A co se týče toho banderismu a těchto všech věcí, souhlasím, protože víte, Putinovi se vytýká, že otevírá věci, které se nelíbí, ale nelíbí se ani Polákům. Já vám můžu říct, že za chvíli se nebudou líbit ani nám, až Putin otevře z archivu, jak čeští dělníci jezdili s tankama v kurské válce a bojovali proti sovětské armádě. Nebude se líbit ani Polákům, až budou obviněni z toho, že z těch 6 milionů Židů zavraždili oni sami 500 000. Jo? Nebude se líbit Polákům ani Maďarům, že oni byli účastní Mnichovské dohody, když se rozebíralo Československo. Bohužel se nějak zapomíná, že Poláci si kromě Těšínska vzali i Kysucu, Spiš, Oravu a východní Slovensko. Že tam tvrdě začali Rusíny katolicizovat. Jako prostě těch otázek, které historie neotevírá, neříká pravdu, je strašně moc. Jako vemte si, že i my máme jako Češi máslo na hlavě. A my si to nechceme připustit. Někdo říká, že my jsme holubičí povaha. Já říkám, no, kdyby jsme byli holubičí povaha, tak by si dánský král nevzal českou kněžnu za manželku, aby měl pokoj od Čechů. Jo? Nebo prostě to jsou tako, jako je třeba si toto všechno uvědomit, že ta historie, my musíme číst spravedlivě. Rusofobie nemá jenom kořen anglo-ruskej nebo anglosasko-ruskej. Ona má kořeny i v tom polském zázemí, ale Poláci, kteří říkají, že je ohrožuje ruské impérium, zapomínají na to, že oni vybudovali Bachmut. To je polský, 15. století, 16. století. To oni tam postavili ty první pevnosti. A jak se tam dostali? Tam byli jako stavební inženýři? Asi ne, protože oni to území obsadili. Poláci byli jediní, kteří obsadili válečnou cestou Moskvu. Až na žádu švédského krále ji museli opustit. A museli se vstáhnout na hranici Smolenska. Rozumíte, to jsou ty historické pravdy o tom, co, kdy, kdo, jaké má nároky. Na to bychom měli z hlediska našeho soužití zapomenout. Ano, měli bychom o tom vědět. Tak to bylo a říct si generální pardon. Doslova do písmene. Protože já nevím, jestli byste to zaslechli, ale použití atomové bomby první řekla Tymošenková v roce 2008, když prohlásila, že kdyby měla atomovou bombu, takže by hodila na Rusko. Vzpomeňte si, že Zelenský tohle to řekl o pár roku později taky, v roce 2020. Že dejte mi atomovou bombu. A když jste hovořil o těch základnách, které tam budovali, Američané tam od roku 2014 budovali, a budovali je oni, ne Ukrajinci, protože oni tam Ukrajince nepustili, oni nechtěli, aby tam měli štěnice. Víme, o čem mluvíme. Jo? A takže ne náhodou teďko Američani varujou Rusy, jestli šáhnou na nějaké super tajné záležitosti jaderného průmyslu, který je v Záporoží. Po
poslali výhružný dopis Rosatomu. Co to tam dělalo, když nechceš to mít z rukou? To jaký má smysl? Zelenský prohlásil, dejte mi povolení, my do roku máme vlastní atomové zbraně, si vyrobíme. S Tutím bojujeme. S Tutím teďka máme jako velké potíže. A z hlediska geopolitiky, víte, je si třeba uvědomit, že v 19. století soutěžily dvě velmoci. Ruská a anglická. Jo. Přitom zpřízněné rodiny. Co si budeme povídat. A v podstatě jejich hlavní konflikt byl o Ázii. Šlo o Indii a šlo o i střední Ázii. Mezitím vyrostli Američané, kteří na první světové válce vydělali, pak se zúčastnili dělení Evropy a po druhé světové válce vlastně přebírají od Angličanů tu úlohu té velmoci. A vlastně proti sobě stojí dva státy, nebo dva systémy, jak to vezmeme. Sovětský svaz a Spojené státy americké. Ale co se dělo teďko v posledních letech? BRICS. Máme BRICS. A jak vznikl BRICS? Ale předtím si vyzněme, proč byl Brexit. A Brexit to nebyla, že jenom nechci poslouchat Brusel. To byla jasný plán vytvoření anglosaské nadvlády. A z tohoto hlediska je třeba i vidět doktrínu, kterou vyhlásil Biden v říjnu minulého roku o světu jednoho státu. To znamená, že je to všechno Spojené státy americké a všechny záležitosti, které se řeší v jiných státech, jsou záležitosti Spojených států amerických. To je doktrína Bidena. Proti tomu vyhlásil, je to dva týdny asi ne, Putin svojí, kde hovoří o partnerském jednání zemí na zemi kouly. Proto ten BRICS má i příznivce, kteří se hlásí ve frontě stát se členem tohoto ekonomického, politicko-ekonomického seskupení. Protože je to partnerský stát. Já ty jedna ku jedni, žádný takový, že někdo má víc hlasů, nebo méně hlasů, nebo má víc hlasů. Jedna ku jedni. A proto jdou na tu politiku dedolarizace světové ekonomiky. Protože ví, že potřebují oslabit vliv Spojených států amerických, jakožto velmi agresivního národa, jehož imperium padá a proto vedle sebe kope. Takže my si všechno tohle z toho musíme v těchto souvislostech uvědomit. A potom, kde bude Česká republika? Někteří říkají, nezlobte se, musím to říct, že bylo by dobrý, kdybyste se zase se Slovákama spojili, vzniklo Československo. Mnozí z nás, myslím si, že skoro všichni jsme byli proti rozdělení Československa. Ale já vám můžu říci, že já dneska říkám, nespojujme to. Nechme to tak, jak to je. Buďme přáteli, buďme velmi hluboci přátelé, ale nenuďme Slováky do společného státu, když oni sami to nechtějí. Jo? Proč my bychom měli být my ti starší bratři? Víte, kdybyste znali historii Slovenska, tak byste věděli, že oni ten emancipační proces, kulturní, řekněme, ekonomický, politický, ideový, měli později než my. My jsme měli to štěstí, že jsme neměli maďarizaci. Oni měli maďarizaci. Jenom pro vaši informaci, před první světovou válkou bylo na Slovensku pouze 13 slovenských škol. A to byly církevní školy, to nebyly státní. My jsme měli svoje školství. Proto po celé první republiky Češi jezdili vyučovat na Slovensko. Takže je třeba tyhle věci takto vidět a hlavním cílem by mělo být orientace na naše národní zájmy. Jenomže k tomu musíme vychovávat děti. Takže já volám i potom, že vytvářejte kroužky s dětmi, vytvářejte s nima mimoškolní besedy, mimoškolní výlety, vysvětlujte jim, co se děje. Protože za socialismu, kde nefungoval pionýr, tak děti začaly chodit do kostela. A dejte z toho ponaučení. A vzpomeňte si, co v 17. století zastavení jara říká Štěrnicovi Bühler, že
Naše děti nám neodpustí prohru ve druhé světové válce, ale vnoučata už o ní nic nebudou vědět a na ty se musíme orientovat. Takže my, i my se musíme orientovat na tu mladou generaci, pokud jim chceme vysvětlit, že jak nás obelhali, nebo je chtějí obelhat nepřijímci a řekněme ti, kteří nemají rádi vlastní národ. Jenom tam. Mohl byste nám, prosím vás. Tak jo, já bych to pohledal. Prosím vás, mohl byste nám osvětlit problém kabíny? Začal s tím teďka pan Skála, aby bylo jasno teda, jak to tam, jak to teda bylo. Pozorujte vás nezapnout taky. Katinu, to řeknu Katinu, jo. Víte, Pepa Skála to velmi perfektně a podrobně vysvětloval ve svých mnoha pořadech. Jo. Dovedlo ho to do soudní síně, kde je obviněný z ničeho, co vůbec s tím nesouvisí. To se řekneme na rovinu. Protože Josef hovořil z hlediska historických faktů o události, ale ne o činu. Jestli mi rozumíte. De facto Josef, a nejenom Josef, já jsem četl ty materiály, i ruský jsem četl materiály kolem Katyně. Ale bavil jsem se o tom i s Polákama. Bohužel Poláci jsou hodně nainfikovaní jednostranným pohledem. A svým způsobem to zavinilo i období, bych řekl, rozpadu Sovětského svazu a Josef třeba říká zrada Gorbačova. Já s tím musím souhlasit, protože byly vytvořeny falešné dokumenty, které jakoby dokazovaly, že NKVD v tom má prsty, jo, v tomhle v tom. Ale celá analýza, ať je to antropolog Hájek, ať je to, ať jsou to materiály, které dokazují, čím byli svázáni ti důstojníci polští, jo, jakýma provázkama, protože papírové provázky v té době nevyráběl nikdo jiný, jenom Německo. A oni s tím byli svázáni. Byli tam na to, že kulky, může někdo argumentovat, jakože zbraně se dali vypůjčit, dali se náranžovat, tak dále, jasně souhlasím, to mohlo být. Ale podle antropologa Hájka tam hovoří o rozkladu těl, které neodpovídalo tomu, že by to tam bylo v té půdě tak dlouho. Tři roky, no. To, tři leta. No, to je jedno. Prostě tak dlouho. Jo, že, takže veškeré důkazy, které tam se jedná i o oblečení, jo, tam se jedná i o oblečení těch vojáků. A já třeba jsem mluvil s Polákama, kteří říkali, no jo, ale oni nás třídili, Rusové. Já říkám, jak nás třídili? No, že ti, co mají mozoly, to jsou běžní vojáci, tak ty pustili na svobodu a ti, co neměli mozoly, tak to jsou důstojníci a ty šli na popravu. Ta argumentace, která je strašně zajímavá, že byl nalezen telegram, který posílal důstojník německé armády z Krakova do Berlína, jo, který prostě hovořil o tomhle s tom, co se jim stalo a víceméně přiznává tu popravu ze své strany. Tento telegram je sice založený v archivech, ale údajně jenom kopie, tudíž se nedá používat. Jo? Teďko nedávno se objevila na scéně výpověď německého vojáka, který byl v zajetí a který vykopával ty hroby v té Katyně. Jo? A v podstatě, když se ukázalo, že ty hroby byly označeny za hroby, kde byli popraveni Poláci, Rusama říká, to není pravda, však já jsem je kopal. Německý voják, já jsem je kopal. A řekl to svým matce. Tento záznam a tento protokol teďko byl v Petrohradě vybrán z archivu a hledají se další podobné dokumenty, které by dokázaly nevinu jako těch bezpečnostních složek Sovětského svazu. Nicméně,
ještě jedna logika. Proč teda Sověti přes svoje území pustili jiné polské jednotky a ještě vyzbrojili, ošatili a poslali je, respektive pustili je do boje do Afriky? Proč je nezabili, když by je chtěli v rámci vzájemné nenávisti povraždit? Takže já rovněž říkám, že argumentace soudce, že protože neuznává Josef Skála vinu Sovětského svazu, tak se dopouští otázky uznávání genocidu. Absolutní logická debilita. Pardon za výraz. Prostě pan soudce by si měl zopakovat logiku, když takovouto věc uznává jako za argumentaci. Takže můžeme mít na věci různé názory, ale jestliže Karel zavraždil Pepíka a druhý řekne, neudělal to Franta, tak se čin stal, já jenom hledám viníka. A to, že hledám viníka, neznamená, že popírám, že ten dotyčný byl zavražděn. Děkuji. Já jestli dovolíte, se zeptám na něco jiné, na dvě věci asi. Já samozřejmě se vším souhlasím, co tady bylo řečeno. Ale myslím si, že my musíme udělat něco. Něco, co tyhle ty kaunery od ty vlády odstraní. Jestli to budou mimořádný volby, nebo to bude generální stávka, já nevím. Ale říkáš tady pracovat s dětma, říkat si pravdu. Učitelka, která dětem ve škole řekne popravdě, jak to na Ukrajině probíhá, on taky dají k soudu. Teď tady říkáš Pepíka Skálu, znám ho osobně, řekne popravdě, jak to bylo, tak ho dají k soudu. A kam to až bude zacházet všecko dál? Pokud budeme ticha, bude klid. Já jsem se chtěl zeptat ještě jednu věc, pan vojenský, potom tady hovořil, já souhlasím s tím, a líbil se mi ten Macron v té Číně. Líbil se mi s tím, že teda přijel a řekl jasně, jak by ta Evropa ve vztahu k Číně se asi měla chovat. Jo, čili jednoznačně neodsoudil Čín tak, jak ji odsuzuje Západ a ty naši sledovat. Ono, ten obchod, ta průmyslová spolupráce, ekonomická spolupráce nutná je bez ohledu na to, jestli je to komunistický stát nebo kapitalistický, to je jedno. Já si myslím, že ta výhodnost ty spolupráce tady v podstatě pořád je. A překvapilo mě, abych řekl pravdu, Schwarzenberg, který není můj v žádném případě oblíbenec, ale nicméně právo tenhle minulý týden to Macrona pochválil za ten výrok ve vztahu k Číně. Samozřejmě ten Macron si asi to vypije do dna ve vztahu zase z dalších západních evropských zemí, protože oni tu Čínu nemůžou ani cítit. Ale já si myslím, že pokud Evropa se tím postylem nezmátoří a nebude spolupracovat třeba i s tou Čínou, takže asi nějaký další ekonomický pokrok se nestane. Dějou se tak strašné věci, že říkali jste tady o paní Černochové. Já jsem poslancoval 14 let parlamentu, dělal jsem dvě volební období místo předsedu výboru pro obranu a bezpečnost. Byli jsme to my, kdo tenkrát prosazoval, a pamatujete si na to dobře, když naše vlády, tehdejší vlády se zbavovali sovětských stíhaček a uvažovalo se o tom, jestli se mnou teda americký F-16 někde z pouště, který by se měli rekonstruovat, renovovat a tak dále. Naštěstí se nám podařilo sehnat ty Gripeny. Byl to obrovský peníz a stále ještě je, ale paní Černochová dneska chce koupit F-35, letouny páté generace, které nevím, jestli vůbec Česká republika uživí, nebo jestli je budou potřebovat, ale o co v podstatě jde, vážení, bude ta srandička stát 100 miliard. My nemáme na školství, nemáme na valorizací důchodů, ale 100 miliard jenom na letadla, a to nemluvím o obrněných transportérech, se prostě nadspou. Oni to nejsou jenom letadla. Ona se přiznala k tomu, že musíme vyškolit personál, překopat celý Čáslavský letiště, postavit nové dráhy a všechno. Takže je otázka, jestli opravdu tohleto České republice stojí za to, jestli mi nestačili znova třeba ty novější generace těch Gripenů,
od Švédů, kteří jsou daleko a daleko levnější, když už tady ty letouny musíme mít. Jo, čili to jsem považoval za nutný říct, protože já říkám, pokud lidi, a bylo to zde řečeno, že spousta jejich voličů dneska určitě drbe hlavou, že jim ty hlasy dali, tak pokud se nějaký ten vztah prostě nezmění, tak oni v ty přesile, kterou mají dneska v poslanecké sněmovně, kterou mají v Senátu, tak si budou dělat prostě, co chtějí. Co chtějí. Takže já nechci říct, že by měla být nějaká revoluce, to jsem dalek takových věcí a nějakých násilností. Ale v každém případě nějaký demokratickou cestou, což je třeba ta generální stávka, je prostě z toho dostatné. A překvapuje mě, že třeba odboráři, jo, Pepika Středulu jsem taky znal, ale on je to dneska odborářský post, místo aby ty lidi trošku burcoval proti ty vládě, udělali si nějaký kroky, tak prostě nic. Všechno, děkuju. Tak dobře reagovat? Má to není potřeba reagovat, to jsou věci. No bych, teda jestli můžu, já bych se tamhle zeptal paní, protože ta se chtěla na něco zeptat. Tak já jim jdu s mikrofon. Já už nevím, to ještě měl čas, dlouho jsem tak paní tady, jdu vystaně. Tak paní se stydí. Takže nějaký další dotaz někdo? Tady pán Brejvík. Lidá možná, já bych se chtěl zeptat. Já bych se vrátil na ten úplný začátek. Jestliže tady pan Fiala vysílal signály, že jsme ve válce, není to čistě náhodou šíření poplatečné zprávy podle našeho zákona? Takže za to by měl být nějakým způsobem postižen, že? Nebo aspoň by ho měl někdo nějakým způsobem popotáhnout. Druhá věc, na kterou bych se chtěl zeptat, dostala se mi do ruky mapa Polska, na které je znázorněno 9 amerických a 5 NATO základen. Je to pravda, nebo to není pravda? Třetí otázka, na Slovensku už základna bude, to už si paní Čaputová zařídila, a kolik základen bude u nás v souvislosti s letadlama, protože určitě tady budou muset být americký technici, protože ty nám do toho šáhne nechají. Takže jestli můžete. Takže asi pan Štefec? Řeknu to asi takhle. Ono, zřídit americkou základnu není nic jednoduché, si to málo kdo uvědomuje. Ale když chcete zřídit americkou základnu, musí s tím souhlasit kongres Spojených států. A ta základna se zřizuje na základě přímé žádosti vlády, zdůvodněné nějak. A vtip je v jedné věci. Ta základna, kterou zřizují Spojené státy, musí být vyňatá vlastně z jurisdikce státu, na jehož území vzniká. Její kompletní výstavbu a přípravu zaplatí stát, na jehož území vzniká. A samozřejmě americká ambasáda nebo americká armáda rozhodne o tom, kdo tam bude moct a nebude moci být zaměstnán. A vlastně stát, na jehož území ta základna vznikla, není schopen jakýmkoliv způsobem ovlivnit ani její provoz. Takže vznik americké základny není nic jednoduchého, pokud oni nemají Spojené státy zájem. Ale je tady ještě jedna cesta. Je tady cesta vzniku americké základny v českých podmínkách. České americké základny. A to je ta cesta, kterou v současné době mimo jiné je ten nákup letadel nebo nákup vrtulníků amerických. Česká republika kupuje americké vrtulníky, takzvané Venomy, které v současné době má ve výzbroji pouze americká námořní pěchota a OMA. Takže my pravděpodobně budeme počítat s tím, že si tady zřídíme nějaké moře, abychom ty vrtulníky mohli také provozovat pro českou námořní pěchotu. A pak si je koupíme, ale ono to má totiž ten nákup jiný důvod. Když už ty vrtulníky koupíme, budeme tady muset zřídit kompletní za naše peníze.
koupíme si vrtulníky, zřídíme tady kompletní logistickou základnu pro ně, to znamená zásoby náhradních dílů, vyškolený personál pro jejich opravy, vyškolený personál pro řízení jejich provozu, začleníme je do určitého systému za naše peníze, kompletně. A potom, až to Američané v rámci na to budou potřebovat, například až se potáhne někam na východ, tak pouze přeletí jejich vrtulníky k nám a tu základnu převezmou v podstatě, včetně lidí. To též platí pro F-35-ky. Tyhle letouny jsou absolutně nevhodné pro, i pro obyčejný air policing, což znamená, což je standardní režim střežení vzdušného prostoru každého státu, což my si děláme. Slováci tu schopnost ztratili, protože předali stíhačky, které měli na Ukrajinu, takže Slovákům zajišťujeme, myslím, air policing ve spolupráci s Němcem a nebo s kým. S Maďarskem asi. Vtip je v tom, že my jsme poslali na Ukrajinu tanky, nemáme za ně náhradu a dlouho mít nebudeme, protože vycvičení osádky tanku trvá rok regulárně. Takže i kdyby se teď přišly nové tanky nějaké z toho Německa, tak než budou vyškolené osádky, než bude kompletně připravená logistika, velitelské kádry, jejich začlenění do armády, bude to trvat minimálně možná 2 roky. Takže my se dále pokračujeme v odzbrojování, ale vytváříme tady enklávy, do kterých plynně vklouznou armády NATO, respektive Spojených států v okamžiku, kdy to budou potřebovat. Stejně tak ta letka F-35, kde budou piloti vycvičení ve Spojených státech, trénovaní ve Spojených státech, prověření Spojenými státy, tak v případě, že dojde k nějaké válce, ta letka odletí a už se nevrátí, protože je velmi malá pravděpodobnost, že to některé z těch letadel přežije. Čili my vytváříme armádu, to, co se vytváří dneska, to, co existuje, struktury, vojenské struktury, armádu, vše toto vytváříme pro potřeby v uvozovkách našich spojenců NATO, jak se říká, ale v reálu to je skutečně pro potřeby zahraniční armády. Nic z toho, co se děje v současné době, to, co dělá armáda, nic z toho není pro zajištění bezpečnosti České republiky. Nedokážu identifikovat jeden jediný krok, který provedla současná vláda, který by směřoval k zajištění obrany schopnosti a bezpečnosti České republiky v souladu se zákonem s paragrafem 9 zákona o ozbrojených silách písmeno A. Prvořadým úkolem armády České republiky je obrana území České republiky. A naprosto upřímně nesmírně mě vyděsil náčelník generálního štábu nový, pan Řehka, který prohlásil, který se tam dostal mimo jakýkoliv nomenklaturní postupy armády a tak dále, který jasně prohlásil, že on nemůže budovat armádu a dělat cokoliv, dokud nedostane politické zadání. Ten člověk je naprosto nespůsobilý vykonávat svoji funkci, protože to zadání mu jednoznačně dává zákon. On mu jasně říká, buduj armádu tak, aby byla schopná bránit Českou republiku. A česká armáda, no, já se omlouvám, ale my nemáme armádu. Tomu se nedá říkat armáda, říká se tomu čistě ze setrvačnosti. Není vycvičená, secvičená, vybavená, připravená na přijetí záloh, nic, absolutně nic. Ta armáda není funkční. Je připravená jenom na to, že ty speciální jednotky se zvednou, vyvedou do zahraničí a tam roztajou jako jarní sníh. A v ten moment my jsme tady bezmocní, bez zbraní a nejsme schopni řešit ani problémy, nimiž by mohlo dojít na našem území. Takže to je ta armáda. Já tady mám k tomu jednu otázku. Prosím vás pěkně, já už jsem si vzpomněl, co jsem si chtěla zeptat. Prosím vás pěkně, co se stane, když já jsem se narodila po druhé světové válce. Nehrozí nám hluba třetí světová. Ale no, problém je v tom, že takhle nebezpečná situace tady nebyla skutečně od roku 45. V současné době hrozí v podstatě jedna, naprosto jednoznačně, může dojít skutečně k několika úrovním jaderné války nebo války, ať už konvenční v Evropě, jaderná v Evropě, což by bylo optimální z hlediska našich zahraničních partnerů na to v současné době, anebo skutečně ke strategické válce, kdyby se vyměnili. Ale v okamžiku, kdy odstartují rakety ze sil, tak je konečná. Tak už se nepodíváme nejen na Mars, ale ani na Měsíc a nikam dál. Hodně dlouho.
asi tolik. Já tady mám jednu otázku, jenom jedna věta. Generál Pavel teď prohlásil na to, že podpora Ukrajiny je jediná možnost, jinak zvítězí Rusko. Takže co se stane, když zvítězí Rusko? On to řekl dobře vlastně. On to řekl dobře, když nebudeme podporovat Ukrajinu, zvítězí Rusko. Nevím, jak to pan generál myslel, ale já si myslím, že v podstatě jeho pozice v současné době na ministerstvu, pardon, na hradě, jako hlavy státu, to je v podstatě velké vítězství KSČM a GRU, rozvědky generálního štábu ruské armády, protože to byl člověk nomenklatuře KSČ a byl to člověk nomenklatuře GRU. Takže já si myslím, že to je obrovské vítězství těchto dvou institucí a o něm si to povídají. Doufám. Tak já mám dotaz na pana Vyskočila, protože mě velmi zajímá ta vlastenecká scéna, to, co se děje třeba ohledně demonstrací pana Reichla, se kterým teda bytostně nesouhlasím, mám k němu velké výhrady k tomu, že je tak razantně proti komunistům. Jestli se chystá nějaké spojení na té vlastenecké scéně, protože bez toho to asi nepůjde. Já už dlouho mluvím o tom a společně s Pavlem Černovským, když děláme takovéto vysílání, tak mluvíme o tom, že jakýkoliv rozbití té opoziční scény je vlastně jenom, to je jenom nahrávání těm fialovcům, té demoliční četě, která nám teda tady vládne. Protože pořád se proto, že by se všechny ty síly, včetně komunistů, včetně vlasteneckých sil, prostě všichni by se měli spojit a společně proti tomu táhnout. Bohužel jsou tady takový ty, že si každý jako léčí to svoje ego, každý chce mít předseda a ono to není možné. Já už jsem se o tom bavil třeba s panem Ivanem Davidem, říkal jsem, jak je možný, že teda to SPD není schopno se spojit s dalšíma. Tak. A bohužel je tam tenhle ten problém takový té české rozhádanosti, větší české rozhádanosti, to už známe z historie, že? A já si myslím, že já na ty demonstrace taky chodím, ať už ji pořádá Petr nebo Pavel, jak se říká, a ten Petr Pavel, tak na to zatím nebude. No, tak na to chodím, protože si myslím, že je to každopádně dobrý ukázat těm Kašparům nahoře, že jsme velmi nespokojení a že je nás hodně nespokojení. A jako já to konečně i paní Konečná to takhle říkala to i Pepikská, který prostě teda, že vždycky na tu demonstraci mluví, když je třeba tam nenechají mluvit, a protože to je dobrý ukázat, že tady jsme. Já si všecko, co mám k tomu, můžu říct. Jestli můžu se zeptat, naši rodiče nám říkali, že za první republiky třeba ta umělecká fronta, že byla levicová. Jak je to možné, že se to takhle otočilo, změnilo? V dnešní době, když za 33 let kapitalismu vlastně tady, jo, tak zůstávali furt na těch pravicových, silně pravicových pozicích. Já se vám přiznám, že já už tu levici a pravici nedokážu jako rozdělovat. Mě nezajímá, jestli je někdo levice nebo pravice. Mě zajímá, jestli to myslí dobře s Českou republikou. To je důležitý. Taky se mě prostě někdo ptal, ty jsi byl vždycky jako pravice. Já jsem říkal, já nejsem ani na pravici, ani na levici, ale dneska teda spíš na té levici, protože prostě ten, kdo to myslí dobře s Českou republikou, kdo pro ní mluví, tak
ten má moje sympatie. Podívejte se, já jsem za, jak se říká, za těch komunistů byl takový jako těžce antikomunistický a v životě mě nenapadlo, že jednoho dne bude mě nejsympatičtější paní Konečná a pan Skála. No, já sám nad sebou si říkám, proboha Ivane, co se s tebou stalo? Jako, teď můj otčí byl zavřený v Jáchymově, musel rubat urán a přišel odtamtud jako úplně zlomený člověk. Pravda, to byly 50. leta. Pak jsme prostě byli nadšení teda z toho převratu. No, dneska bych si dal radši přes hubu, že jsem tam chodil na ten Václavák a mluvil a jezdil po vlastech českých a přesvědčoval. No, já se vám přiznám, mně to v té době taky nenapadlo, že ten Havel je takový zrádce. A bohužel to dneska můžu jedině říct, že je. Nebo byl. Já bych taky ještě tady tam vyskočil jednou. Mě by zajímalo, natočil spoustu krásných filmů, seriálů, Jirku si ty tu roli, chystá s ním nějak Česká televize ještě něco natáčet? Česká televize rozhodně se chystá něco natáčet, ale ne se mnou. Já mám takový pocit, že kolem České televize nesmím ani projít, abych nebyl zastřelen. A taky jste si všimli, že už tam teda hodně dlouho jste mě tam neviděli a všechno to jsou filmy, které teda jsou jaksi pro pamětníky, ale podívejte se, to je třeba právě to. Já jsem opravdu nikdy žádnej nadšenec z toho režimu nebyl. A přesto se pořád točím. Já jsem jako jeden z mála lidí nepodepsal antichartu. Jako jeden z mála umělců. Bylo nás asi 6. A přesto jsem ještě pořád točil. A přesto jsem pořád hrál. A já mám dojem, že to bylo nějakým způsobem asi, já nevím, jestli to bylo lepší. Asi to bylo lepší. A já jsem to psal teďko v tom svém posledním článku, že ta cenzura, která tady je, to utírání prostě těch, jakmile někdo vystrčí hlavu, tak je utnutý pan Ševčík, ta paní učitelka, Pepik Skála, prostě takový to šíření toho strachu mezi lidmi, to je záměrný šíření strachu, prostě držte hubu a moc se jako od ty hlavy nezvedejte, tak to je vlastně horší, než v dobách teda toho socialismu, protože za socialismu to bylo přiznané. Bylo přiznané, že je cenzura, člověk věděl, co může a nemůže, co už bude jako moc teda řvát a vyskakovat, takže dostane patrně přes hubu. Dneska to je nepřiznaný. Plná držka demokracie, plná držka svobody slova, ale běda, když něco řeknete. Já si myslím, že my tady za to, co povídáme, taky přes tu hubu dostaneme. Ještě něco chci říct, víte? Co se pořád... Paní říkala, naše věci, vy pořád mluvíte o Ukrajině. No, ono se nás to strašně týká. Ono, já se, hele, ten můj syn, který bohužel už není mezi náma, ale vlastně tu autobusovou firmu a byl jako jeden z prvních, který jsme poslali autobusy na ukrajinské hranice, aby jsme pomohli těm chudákům, který teda se dostávali k nám. Pravda, helejte, bylo to dojemný, protože já nevím, oni se na těm ženským sebrali kočárky nebo co. Tam všichni, ty ženský tam stály, všichni měli ty mimina v ruce. A teď si představte, že oni tam stáli na té ukrajinské celnici 5 hodin. My jsme na ně 5 hodin čekali a pak jsme se dozvěděli proč. Protože ty ukrajinský celníci po nich chtěli úplatky. Já jsem si říkal, pro vás, co to je za národ, tak my jim teda jdem zachránit ženy a děti a oni po nich chtějí úplatky. No lidi je to prostě zoufalý. Po druhý, když jsme tam byli, tak zase tam
byla taková, dvě rodiny měly asi takový děti kolem 10-13 let a měl na ně v Praze někdo čekat. A ten tady, ty tady nečekali, a protože tam zůstali takový plonkový a vystoupili v té Praze, tak můj syn jim zaplatil hotel. Druhý den se tam šel podívat, pořád pro něj někde přišel, tak jim zaplatil další prostě dvě noce v tom hotelu. Ty lidi byli strašně vděční, úplně dojemně jako plakali dojetím, že se k ním nikdy, nikdo takhle nechoval. A řekli krásnou věc, řekli, víte, ale oni s náma nepřijeli jenom vděční lidi a vy nás budete za chvilku nenávidět. A měli pravdu. A taky jsem viděl to, jak jsme byli na těch hranicích, tak jsme pak jeli přes Maďarsko, pak jsem jel na dovolenou Chorvatsko, pak jsem byl na operaci v Německu, jeli jsme přes Rakousko. Myslíte, že jsem někde viděl ukrajinský vlajky? Ne, to jenom u nás visí na muzeu, protože my jsme snad ty největší blbci v Evropě. Bohužel, a strašně mě to vadí. Strašně mě to vadí. My vždycky každému takhle jsem do prdele, že musíme být sami sobě snad protivní. To není možné. Tak tady ještě dotaz a pak paní a pak taky už budeme muset potom asi už končit, jo? Takže prosím, přijďte se. Já jsem se chtěl prosím vás zeptat, jestli to není nějaký fake news, jo? Jak se teďka říká. Zaslech se to, že nevím, jestli je to pravda, jenom to myhlo se to ve zprávách a ztratilo se to okamžitě, že někde na Ukrajině bylo speciální centrum, kde pracovalo snad 60 nebo 70 vysokých specialistů z NATO, kde byli normálně a vyvedli logistiku a tak dále, protože to Ukrajinci prostě nezvládají. A Rusové mají nějaký údajně, nebo neúdajně, mají nějaký, já si nespomínám, jak se to jmenují, rakety, které se nedají sestřelit, který to zasáhli, ale bylo tam těch asi 60 nebo 70 lidí mrtvých, že Spojené státy se kvůli tomu rozčilovali, že tam dělali nějaký výstražný let B-52, že bude jaderně bombardovat a tak dále. Je to pravda, nebo je to kec? Ještě jsem chtěl jednu věc. Zjistil jsem totiž, jak se dívám na toho našeho 107. prezidenta, že máme na hradě jeden zásadní nedostatek. My bychom potřebovali krále, protože Šaška už tam máme. Jo, to bude asi všechno. Děkuju. A jen takový hezký. A s novým hradním pánem tam přišlo i nové strašidlo. Paní Holubová. Jo, to je pravda. A jenom mám řeknu, že tu Holubovou, já tomu Pavlovi přeju. No, já jsem se díval, že pan prezident zavedl i znova, tedy zavedl to ježdění na těch koloběžkách. My začátkem 90. let, já se pak vrátím ještě k té základní, ale v 90. letech na začátku přijel jeden tam znám jako strýc mého kamaráda a přivezli jsem tehdy ze Švýcarska jakoby lékařské vybavení a tak dále, jako dár jako Československu nově demokratizované. A ten dar, ale byl to poměrně jako kvalitní věci, byly to nějaké ty speciální gamma nože a podobně, takže nebylo to nic, co by bylo jako korálky a řebíky, bylo to skutečně kvalitní věci. A byl přijat panem Havlem na hradě tehdy. Říkal, tak jsem si na to koupil frak, šel jsem tam, tam mě vzal nějaký ten ceremoniál, co tam vedl. Říkal, teď jsem vešel do těch chodeb a teď jsem koukal. Jo a ještě říkal, než jsem přišel k tomu vchodu, tak jsem potkal tehdejšího rumunského velvyslance, to bylo akorát po tom převratu vlastně v Rumunsku, že ho, kdy zastřelili Čaušeska se ženou. Potkal jsem toho velvyslance a viděl jsem, jak se vytřeštěně tváří, oči vykulený. Říkal jsem si, že to bude kvůli tomu převratu, ale pak, když jsem to pochopil,
otevřeli jsem ty dveře a teď jsem procházel těma chodbama a těma sálama, teď jsem se díval, říkal, tam byla tlupa borců, asi dvě, tak seděli, jezdili na koloběžkách, na zemi měli postavený lahve s pivem. Vlasatý, vandráci, prostě říkal, to vypadalo jak bezdomovci, tak jsme to prošli a já jsem se zeptal, co to bylo. Ten ceremoniář mi říkal, to byl sbor poradců pana prezidenta. Říkal, pochopil jsem ten výraz v očích toho rumunského velvyslance. Takže ty koloběžky, ano, se vrací na ten hrát a jak tady bylo již připodotknuto i s odpovídajícími poradci. Takže tady patří. A já se teď vrátím ještě k tomu, k té základně. Ledacos nasvědčuje tomu i ty informace, které proběhly médií, proběhlo to i v zahraničních médiích, ačkoliv se to velmi intenzivně utajuje, ta informace, skutečně tam došlo k zásahu hyperzvukového kinžálu, který prorazil do hloubky 130 metrů, protože to je raketa, nebo je to, on nemá ani nálož, v podstatě neměl. On má tak vysokou rychlost, že ta dynamika té rakety v podstatě způsobí lokální zemětřesení. Takže ta raketa se prorazila do té hloubky a zničila ty bunkry, které tam byly. Mluví se až o 300 lidech, kteří tam byli v té hloubce, kteří tam zůstali, údajně vyprostili zatím jenom 40 těl a tvrdě tlačí Američani na to, aby Ukrajinci to vykopali a vytáhli vlastně ty americké příslušníky, aby je dostali domů. Nasvědčuje to, byly to informace, proběhlo to na Al Jazeera, proběhlo to v řeckých médiích a ukazuje se, že pravděpodobně ty informace jsou pravdivé, protože Američani stáhli některé lidi, skončili některé rotace a odešli odborníci bez náhrady někteří. Takže ruská armáda zřejmě ochromila do značné míry některé informační zdroje, hlavně koordinační, které ta Ukrajina měla. A i to pravděpodobně povede k poměrně významnému spuštění a možná ani nezahájení té ofenzivy, i když ta podle mě proběhne, ačkoliv to oni už nemají cestu, není cesty zpátky na té Ukrajině. Tak paní Tarif. Krátké dotazy na pana Půdru. Na pana Pirmere, jestli můžu, jste tady krátce nastínil nějaké hospodářsko-politické kroky, že byste zinventarizoval potenciál ekonomiky, že byste se podíval, co se vlastně dá dělat v tom stavu degradace. Dá se někde přečíst, stáhnout nějaký váš koncept ucelenější tady těch hospodářsko-politických kroků? Je to veliké téma, bylo by to na samostatný večer. A mě to hodně zajímá i proto, že patřím k těm, kdo si myslí, že nás možná čeká krize, jako tahle země nezažila už hodně dlouho. Takže proto se ptám. To je první otázka. Aby pravdu řekl, je několik skupin, které pracují na určité vizi a koncepci a tak dále. Já jsem předložil taky jeden materiál, který právě hovoří o postupu. Protože tím, že jsem si pracoval na státní plánovací komisi, tak jsem chycený i tím centrálním hospodářským plánováním. S tím, že jsem akorát vysvětloval, že to, co my jsme ze sociální dělali, to nebylo plánování, ale psaní, přání na budoucnost. Jo? To byla statistika jako na budoucnost, jak bychom si přáli, aby to bylo. A z tohoto hlediska jsem měl nějaké ty metodické spory jako s kolegama. Takže i z tohoto hlediska třeba moje představa je taková to, co jsem hovořil o té inventarizaci, prostě rozbít tu ekonomiku do těch jednotlivých oborů odvětví. Samostatně jsem doslova říkal, je třeba vytvořit odborné skupiny, které budou inventarizovat, protože třeba někteří se ohání, že bychom se mohli vrátit k jaderné energetice. Já říkám, dobře, a máme na to ty technologie, máme na to ty lidi, máme přístupy ke zdrojům, které k tomu potřebujeme. Někteří říkají, že ano, já říkám, fajn, tak ať si sednou odborníci, ať to položí na stůl, co máme, jo? A vlastně z tohle hlediska je třeba vzít obor po oboru. To je jedno, jestli se ztratil, nestratil, protože jsou tady
když si vezmete, jsou tady prostě, bych řekl, takové latentní nějaké možnosti, které by se daly použít, jo, pro některou obnovu, ale to jsou jenom vybrané obory. Zvláštní úsek v tom materiálu má samozřejmě zemědělství. Já hovořím o tom, že my jsme zlikvidovali celý potravinářsko-zemědělský komplex. Jo? Vemte si, kolik bychom měli konzerváren, zpracování masa a podobně. Dneska je to pryč, mléka, cukrovary, jo, všechno, tohle je všechno pryč. Ale vysvětluji jednu věc, že postavme se k tomu zemědělství nejenom z hlediska velkých farmářů, ale z hlediska regionální samostatnosti. Vždycky říkám na těch besedách, co jezdím po republice, tak říkám, prosím vás, vemte si, že hlava rodiny má za úkol zabezpečit, aby ta rodina se uživila. To znamená, on dělá všechno pro to, buď aby vydělal, anebo vypěstoval, nebo aby vyrobil a tak dále. Prostě má za úkol. To samý musí dělat obec. To samý musí dělat region. Jo? A říkám, že my v prvé řadě, když hovoříme o soběstačnosti, tak musíme začít od regionu, aby ty regiony se probudily, aby ten, i ten maloprodejce, maloprodukce, teda malovýrobce, měl šanci se uplatit na trhu. Protože co zajímá producenta? Odbyt, prodej. A v podstatě vemte si, že naši potravináři, naši zemědělci nemají garantovaný odbyt. Jo? Ale proč ho nemají však? Když se zamyslím a řeknu, vážení, všechny polikliniky, všechny instituce, všechny nemocnice, všechny školy budou nakupovat základní potraviny od domácích výrobců, nejdřív regionálních, případně dovezených, tak vlastně budu garantovat odbyt těm prvovýrobcům. A jestliže já jim garantuju odbyt, tak oni mají zájem na tom, aby rozvíjeli svoji výrobu a tím pádem i zaměstnanost v regionu. To je třeba vždycky vidět v těch následních vazbách, jo. Někdo mi řekne, správně hlediska, to se nesmí, jo. Musí být tender, musí být výběrové konání. Já říkám, proč? Já jsem majitel. Já stát, já obec, jo. Já jsem majitel. Já si rozhoduju, kde nakupuju. Já jsem zřizovatel, já jsem majitel, já si rozhoduju. Prostě je to jenom o tom, aby byla politická vůle tyhle ty věci podotahovat. Co se týče ty samostatnosti, vždycky říkám, teda v té soběstačnosti říkám, chlapi, my nejíme přeci řepku olejnou, jo, my potřebujeme obilí, my potřebujeme maso, že, tak ať si Babiš tu řepku pěstuje, kde chce, ale my tady musíme mít především to za ty základní potraviny, však my jsme byli soběstační, že byste se nemohli tomu vrátit. Je to střednědobá záležitost, to bude chvilku trvat, než by se to restartovalo, protože na to navazují celé cykly v těch oborech zemědělských, jak ať je to rostlina, tak i živočišná výroba. To navazuje, ale dá se to velice rychle obnovit. A tím spíš to musíme obnovit, abychom nebyli závislí na té celoevropské krizi, která nás čeká. Tím spíš, jo. Co se týče ostatních okruhů ekonomiky, jo, když si vezmu finančnictví. Já říkám, jak to, že soukromá zdravotní pojišťovna bere peníze na základě nějakého zákona a rozhoduje o těch penězích, je soukromá. To je jako kdyby jste měla firmu, že jo, a parlament rozhodne, že všichni zaměstnanci státu vám budou odvádět do kasy vaší firmy 1 promile a vy se zavážete, že po 40 letech jim to vrátíte se zárukou 60%. To přece je nesmysl. Prostě i ta zdravotní pojišťovna musí být státní. A potom vzniká otázka, proč máme mít víc těch zdravotních pojišťoven. To jsou zbytečné náklady, více účelové. A v tom finančnictví těle z těch záležitostí je mnohem víc. Proč my musíme mít? Já třeba jsem nepřítel toho, že Česká národní banka, ano, my to tak máme teď postavený, je v područí Evropské centrální banky. Tím pádem se všechny pravidla u nás takto řídí, ale víme o tom, že všechny banky vyvádí majetky odsud. Já jsem tady mluvil o nějakých dividendách, to není všechno. Přeci, jestliže na západě mají banky zisk kolem 3%, proč teda naše banky svůj zisk 15-19% odvádí do zahraničí? Jenom proto, že jsou ceny.
Prostě je to řada únikových kanálů, které by se měly velice rychle zastavit, že jo? A když půjdeme do ostatních oborů, jako bych řekl, které ještě, o kterých jsem nehovořil, nebo oblastí hlasovací právo, proč mají být znevýhodňovány malé strany 5% limitem do parlamentu? Vážení, to, o čem tady se tady bavíme? Prostě tady si velké strany usurpovaly parlament, aby jim do toho nemluvily malé strany. Jo? To je taky jedna z těch našich záměrů, že pokud se dostanou jako naši partneři, naši lidi do parlamentu, aby o toto tam usilovali. Revoluce není krvavá. Revoluce je o změně kvantity v kvalitu. A to zde, jako právě proto třeba i Marx odmítal francouzskou komunu, jo, že to bylo krvavý. A v podstatě my si musíme uvědomit, že my musíme to naše kvantitativní nasrání přeměnit v tu kvalitu, kterou chceme vlastně nastavit znova. A to, co tady vyprávím, to, ještě, to jsou další okruhy, o kterých bych mohl hovořit, protože třeba, proč bych nemohl požádat od Němců jako penízky za druhou světovou válku, reparace. Poláci je chtějí, ale já vím, že je nedostanu, ale proč bych je nemohl využít jako negociační prvek pro jednání s německýma akcionářema na našem území? Vážení, když budete slobit, my použijeme právo na reparace a vy si to věříte s vlastní vládou. Protože reparace jsou neodpustitelné, to, že Havel řekl, že jako to, se tomu ne, to nemá. Je Ženevská konvence, která jasně říká, že ani věřitel, ani dlužník nemají právo tyto reparace rušit. To stále zůstává a je nepromlčitelné. Proto ty Poláci to se ozvali. Jo? A my bychom toto mohli mít. Stát musí mít jednoznačně v rukou veškeré zdroje strategického charakteru. A to není jenom energie, to je voda, jo? Prostě všechny strategické distribuční struktury, že jo? A když hovoříme o té naší snaze, o to, jak Pepa říká, široce se rozkročí. Ano, my v první fázi musíme porazit ty nadnárodní korporace, jo? My je musíme ale porazit věří na domácí půdě. To znamená, my musíme získat pro ten boj i naše, jak bych řekl, české podnikatele a třeba i oligarchy, kteří tuší, že přijdou o svoje privilegia v momentě, kdy ty národní korporace je takhle vyždímají. Protože ten kapitál neumí nic jiného, než maximalizovat zisk na úkor svého kamaráda. To nejsou přátelství, to je tam devozisk. A to vlastně z toho důvodu tyhle ty koncepty maximalizace zisku i na úkor našich podnikatelů, ty nás čekají, pokud si nic neuděláme. A oni si to musí uvědomit. A někteří si to už neuvědomují, aspoň poznatky máme z některých jednání. A v podstatě je získat do té hry vlastenectví, protifašistická, jako bych řekl, fronta. Jo? A v podstatě, já vždycky říkám národní obrození, ještě říkám, jo? Jednoznačně. Takže to jenom k tomuhle z tomu. Existuje skupina vize, existuje skupina Kudy z krize, ty všichni kolem toho něco píšou. Není to ještě ucelený, já tašu teďka se snažil dát nějaký materiál. Já tím, že jsem kdysi svého času dělal koncepci reformy československé ekonomiky a řízení státu, to na tom jsem pracoval v roce zrovna 89. A zrovna, když už to mělo být projednáváno, přijímáno, tak přišel úspěšný nekrvavý listopad. Jo? A v podstatě snaha byla právě tam i ta, bych řekl, plurality názorů, společné kreativity, tvorby a tak dále. To všechno je možný zapojit. A proto třeba říkám lidem na besedách, víte co, to centrum není moudré. Ono něco umí. Teď nemluvím o Fialovi, zlobte se, ale mluvím fakt o těch našich odbornících, kteří prostě jsou schopni něco dát dohromady, ať je to Ivan Novický, ať je to Láďa Štěpá, ať je to Veleva, Jan Dejsek a další, jo, nebudu všechny jmenovat, nebo Honza Skalický. Prostě
Ale oni dají něco na papír a já vždycky říkám, víte co, a jak jste tady v těch besedách, tak já si myslím a budu na tom trvat, že je třeba nám to dát k diskuzi. Diskuzi, protože každý jeden člověk má nějaký nápad, který může dát na stůl. Každý jeden. A byli jste se divili, že z hlediska toho, co jsem poznal lidi, o kterých si řeknete, a oni tomu nemůžou rozhodnout. Ne, oni měli selský rozum, selský nápad. A prostě to jsou strašně inspirující věci, které je třeba uchopit a využívat. Tak jako když obrozenství v Čechách bylo, když si spomenul na Františka Ladislava Věka, jo, v té Dobruške, kdy prostě on těm lidem přenášel tu informaci a oni přenášel zpátky do toho centra. Přesně tohle z toho interaktivní musí být. Prostě si spolupracovat na těchto věcech. Nechci o tom déle hovořit, ale jenom abyste věděla, že skutečně jsou skupiny lidí, kteří na tom dělají, chtějí dělat a tak dále. Jo? A je to práce na dlouho. Přiznám se, že na dlouho. Jo? Celá ta koncepce, jak by ten stát měl být uspořádán, jak by měl fungovat a jak by měl být spravedlivý. A v podstatě je pravda, že politické síly, které jsou momentálně na českém fotbalovém hřišti, jo? Tak nejsou schopni se dohodnout, protože každý má 5 členů a už to je předseda všeho. Jo? To prostě ne, buď partnerem, nebuď předsedou všeho, buď partnerem všeho. To je důležité, tohle je to sdružování vedle sebe. A potom i voláme, jo? Jako pro mě třeba levicová část, taky souhlasím, já taky nerad člením na levice, pravice. Jo? Já říkám, pro nás je důležité směrování obsahové. A ne, jestli si hrát, že jsem levej nebo pravej. Možná, že jsem nešikovnej, proto jsem levej, jo. Ale každopádně to orientace musí být na těch prioritách, které chceme docilovat. Víte, zatím tak teda neříkal, jo. Děkuji. Ještě druhá otázka krátká. Vy jste se zmínil, že vás zajímá přepisování dějin Slovanů. Publikujete na to téma, dá se o tom něco od vás přečíst? Já jsem měl několik pořadů, kde jsem vysvětloval o falzifikaci slovanských dějin. Velice zajímavý materiály čerpám i od ruských badatelů, ale i třeba naše Hana Blochová, že jo, úplně vynikající věci jako vypráví a píše a tak dále. Jsou další naši, jako bych řekl, badatelé. A víte, já vám uvedu jeden příklad, a to byla jedna z věcí, co prostě mě nejvíc nastartovalo. Když jsem se seznámil, že Marco Polo, který ho vy čtete, je falzifikát. Jo? Cestopis Marco Polo je falzifikát, který napsal jeden Angličan, ale přepsal jeden Angličan na začátku 19. století. A já, když jsem o tom udělal pořad, o té falzifikaci, tak se mi ozval jeden pán a říkal, já bych chtěl s váma o tom mluvit. Já říkám, fajn, tak jsme se sešli, že tak na půl hodinky, pak to byla 4-hodinová rozprava. A za týden na to mi napsal mail, že mu to nedalo a potřeboval byl jazykově vzdělané a starořečtina tyhle věci. Tak mi napsal, že se dostal k původnímu přepisu, cestopisu Marca Pola z roku 1306 a že se měl pravdu, že on nebyl v Číně, že byl v Rusku a ve Velké Tartárii. Jo? A to je jedna z těch věcí, protože co nás učí Marco Polo, kterýho my čteme? Že byl u čínského císaře, že jo, kterému přivezl nějaký ten svatý olej a tak dále. A proč čínský? A teď si položíte otázku. Mě to vrtalo hlavou. Proč čínský císař chtěl svatý olej z hrobu Ježíše Krista? Jo? A nebo jak to, že dnešní dokumentaristi, kteří jdou po stopách Marca Pola, říkají, jak to, že neviděl čínskou žleť, když on musel kolem ní projet? Ona existovala v této formě až tak v 16. století. Čínská zeď? Ne, myslím, jako v té formě, co je dneska. Tenkrát ta čínská zeď byla menší a nebyla tak výrazná. Ne, čínskou zeď postavili Tartaři. Ale jo, ale teď to, co teď známe, jako teď je čínskou zeď, to je 16. století. Ne, víte co, on to nemohl to zeď vidět v žádný podobě, protože on tam nedošel. On sám přiznává, že byl v Tartárii a byl u toho knížete, ne, jak se říká císaře, který byl nestercián. A nesterciáni to byli křesťané.
kteří sice měli povolené 4 ženy, to by se jako asi některým přestanům našim líbilo, že jo, ale modlili se stejně jako muslimáni, kobereček směrem na východ a klenili se. Jako my zapomínáme na jednu věc, že v naší historii byly 4 proudy křesťanství. My je neznáme. Jo? A potom další věc vám řeknu, když jsem se začal tu tím zabývat a když jsem šel přes ty přepisy, tak mě šokovalo, když jsem se dozvěděl, že ruské dějiny poprvé přepsal Miller Schlusser a Rey, jo, v Rusku, které si tam přivezl Petr Veliký a předělali ruské dějiny, tak, že jo. Potom je Tačijev přepisoval za Kateřiny II. A potom ještě Karamzin, který je přepisoval na objednávku Alexandra I. na začátku 19. století. A tehdy vznikli Rurikovci. Jo. A víte, to je na samostatnou besedu tohle, to samostatně věřte tomu, že a já jsem tohle to vyprávěl. A teď ta skupina po mně chtěla další vyprávění, tak jsem je překvapil tím, když jsem řekl, že to, dneska jsem to vzpomínal, že Kyjev původně byl založený v ústí řeky Morava, jo, tam, kde je dneska Děvín. Jo, a když jsem si vzal mapu Děvína, vesnice, jo, Děvína, tak jsem tam objevil kremelskou cestu. Co dělá kremelská cesta v Děvíně? Kreml se stavil pouze ve staroslovanských městech, jako pevnostní část slovanského města, významného centra. Potom jeden Arab tam píše, že se nachází to město nedaleko řeky Rustuch. Tak jsem hledal řeku Rustuch. Já jsem našel sice nějakou řeku a na ní u ní nebyl název, ale bylo tam obec Rust. To je taky pár kilometrů od Děvína. A teď jsem se díval do historie našich předků a zjistil jsem, že Světoslav jako z takzvaného rodu Rurikovců, že rozhodl, že přenese hlavní město, neboli Kyjev, do Preslavy. Co to je Preslav? To je starý název města Bratislavy. Rozumíte? A tohle, když se v tom začnete hrabat, tak si říkáte, pane Bože, teď je mi jasný, jak se snadno přepisují dějiny. A my si musíme najít svůj původní. Bátu nebyl žádný Čín, Bátu nebyl žádný Mongol. Mongolská horda neexistovala, Zlatá horda. Protože existovala Tartárie a Čingisové byly slovanské plemena. Když si vezmete, že jejich tažení a pobyt po Evropě nezanechal genetické stopy, z hlediska Číňanů, Mongolů a jiných těchto národů, tak jak to, že když tady byli a plenili a vraždili a znásledovali, jak to, že to nezůstaly genetické stopy? Protože byli Slovani. Temuče, Čingiskán, byl chán Čingisů a Čingisové byli kočovní slovanský národ. A když tohle všechno dohledáváte v té historii, tak jste strašně překvapený, co z nás je. A teď si položíte otázku, a proč nám přepsat dějiny? No, protože Angličani jsou zakomplexovaný národ, který má pouze 500 let roku dějiny, protože oni se etablovali až v 16. století, vážení. Oni nemají předtím dějiny. A my se dějiny se učíme válka růží mezi Anglií a Francií, ale to bylo v době, kdy Anglie ještě neexistovala. Tak proč nám říkají, že to byla válka mezi Anglií a Francií? Chápete? A tohle všechno nám dávalo do podvědomí. Písmeno Z, za které Rajko teďko udál a nebo dál trestní oznámení na ty lidi, kteří měli na sobě Z-ko. Víte, co to je Z-ko? Z-ko je starý slovanský znak, který byl v Bukvici a který nám konstatně na metodě zlikvidoval z Bukvice a nechal jenom tu takzvanou azbuku. A to Z-ko znamená spojení mezi nebem a zemí. To je taková symbolika. A navíc písmeno Z používali demonstranti v 60. let v odporu proti řecké chuntě. Tak to, jako, nezlobte se na mě, pane Reichle, vy jako odmítáte Slovany a odmítáte demokracii.
když přestáte a udáváte lidi za to, že mají na sobě symbol Z, jenom proto, že máte pomíleno. Chápete? Jako těch výklad, těch z těch informací je třeba vidět fakt tu historické souvislosti, proto já miluji historii, protože vždycky tam hledám v té minulosti poučení pro dnešek. To není náhoda. Takže já se omlouvám, ale blíží se 8. hodina a bude muset končit. Takže mám tady, paní se tady hlásila a pak paní tam ale velice stručně, prosím vás. Mám jenom dvě poznámky, ne dotaz. Ministru Vyskočilovi bych chtěla říct, že v podstatě hlásá jednotnou frontu, kterou si komunisti vyzkoušeli v Mostecké stávce a na svém 7. sjezdu komunistické strany veřejně vyhlásili. A přejala jí druhá internacionála, taky strana. A pak bych chtěla druhou poznámku říct. A to je, že já jsem se poprvé dozvěděla asi měsíc po vypuknutí války na Ukrajině informace od našeho, řeknu to slušně, placeného vojáka. Nebo žoldáka, jak chcete. Ten mi velmi podrobně vysvětloval, že Putin neměl jinou možnost, než napadnout Ukrajinu. A představte si, že stál za Putinem náš voják, který je placený jako státem. Je to možný? Já bych mohla říkat, co tak, co mě vypravovala, ale tím bych zdržovala, a vy jste to vysvětlili líp. Děkuji. Děkuji, tak prosím, jestli můžu požádat stručně, a pak tady paní a budeme končit. No, povídejte, prosím vás. Já jenom řekl, nevím, co má. Já jsem nechtěla se ptát, já to jenom potvrzovala, co jste řekl. Já na to taky, já to nechápu jako otázku. To, že v podstatě asi Putinovi nic jiného nezbývalo, to už řekl pan prezident Klaus. A já jsem jenom chtěl říct tady Vojtovi, za tu řepku, to nenadávejte Babišovi, to nám tady zařídil hlavně pan Bursík, který začal vyhlašovat, že teda tady se z toho bude dělat benzín, že jo. No. Oni se to samozřejmě nechytli, jenom chytli se toho i jiný, teda producenti potravin a sejou teda tady řepku, oni že toho mění. Ale hlavně třeba si všimněte ty nenávisti třeba těch pirátů, ty rámci Babiše, aby zničili Babiše, tak zničili i Agrofér, ale tyhle ty veliký podniky zemědělský, zaplať pámů za ně, protože kdyby ty tady nebyly, tak už tady dávno nemáme co jíst. No. Pšenici z Ukrajiny tu se prvě může kupovat jen na hubení myší. Tak jenom mýbe, nevšel. Jo. Ta, ještě nějaká řeště. My to můžeme brát, protože Češi jsou neobyčejně odolní. Těm to nevadí. Já bych teda se přimlouval za to, abychom skončili. Právě teďka uděláme zrovna, takže paní tady poslední. Už je to dlouho. Já jsem chtěla jenom říct, je mi 82 roku a řeknu vám, že to držím tolik roku v sobě a je to samý podvod. Je to z roku 73, kdy tady hlásili v 68, že sem vnikly to vojsko ruský. Ne, ty byli pozvaný vládou, protože tady bylo plno takových od Havla, těch vysílaček. Ono se to tady takže oni se dohodli, že to bylo Svaz sovětských socialistických republik a oni se dohodli s nima, co s tím. Oni řekli, my vám pomůžeme a proto přijeli, ale nesměl o tom nikdo jinam vědět, jenom vláda.
Já jsem v tu dobu dělala v Praze na nákladovém nádraží na Žižkově v zásobárně. Tak jsem všechno viděla. Já jsem jezdila, měli jsme tiskopisy, jo, různě, do Buben jsem jezdila, jo, takže všechno, a můžu říct, že oni nebyli žádný agresivní, ale naše lidi, oni je podněcovali k tomu a oni po nich házeli všelijaký takový ty dlažební kostky, blbly, dělali provokaci, jo, a oni nebyli k tomu, no samozřejmě, když potom začali střílet anebo tak, protože si skutečně mysleli, že tady je nějaký agresor, jo, a tak takhle, ale můžu vám říct, že opravdu se nechovali tak, jak to je, a byli pozvaní naší vládou, oni se nevnikli jen tak a oni o tom ani nevěděli. Nejhorší bylo, a co se pamatuju, to bylo hrozně pro mě, když jsem šla přes Želivskýho ulici a do Krámku a tam byla fronta a ten jeden vojáček chtěl mlíko a chleba a ona kejvala hlavou, že mu to nedá. No a já jsem stála za ním, tak jsem řekla, že ten chleba a mlíko chci, tak mi to dala. Já jsem vyšla ven a dala jsem mu to, on byl opřenej o ten kandelábr a hrozně brečel. No a já jsem mu to dala a on mě pomalu líbal až kolena, bylo to hrozný. A já jsem se ho ptala, kolik mu je roku, on říká 18, já říkám, mě je 27, no bylo to, opravdu to se nedá, furt na to myslím. To byli, anebo s těma, ty podvody, jak dělali všelijaký to upálení, jo? Toho študáka, ono, to bylo tak, že jich bylo 7 a oni se dohodli, že udělají nějakou takovou provokaci. No a oni řekli, hele, my tě polejem benzínem, ale hned, jak to zapálíme, tak to uhasíme, neboj se. Jenže ono to začalo na něm hořet a pálilo ho to, tak tam začali tak jak pometlo a tím to všechno takhle začalo. Nakonec je hrdinou a pohrdá vlastně lidským tělem. To je prostě něco takového neskutečného, co když se to vrací, to jsou sami podvody, co psali. No. Děkuju. Takže děkuju našim hostům. Prosím, tady jenom máme pro ně i malý dárek. Takže pokud můžu poděkovat panu Vítězlavu Filmérovi, děkuju. Předávám mým dům královské město na Labi, je to moskvitá knížka, teďka vydaná městským úřadem, panu Jaroslavu Štefcovi, taky děkuju. Taky mám tu samou knížku, aby jste nepohádali. A samozřejmě mistrovi Ivanu Stočilovi také. A tady máte taky od nám dárek a pomáháte dole ještě od nás do Kurské pivo. Děkuji našim hostům, děkuji Dominikovi Karpiškovi, že pomáhal dnes tu debatu. A děkuji vám všem za pozornost a věřím, že se na nějaké další debatě sejdeme. Jenom organizační 1. máje máme tady v Libuce o 10 hodin před tady tou budovou. A jenom takovou drobnost v Milovicích 8. května od 14 hodin bude připomenutí osvobození od nacismu a přistoupili nám účast zástupci Ruské federace a Běloruské republiky. Čili kdo bude chtít, může v pondělí 8. května dorazit do Milovic v podniku vítání u staré školy a může připomenout si osvobození naší země od fašismu. Děkuji vám za pozornost a přeji vám hezký večer. Thank you.